Zdravím vás u dalšího dílu podcastu Hip Hop Puls. Máme tady dva super hosty. Nech se k ním dostaneme, tak Eši, víš, co to jsou za pásy? No jestli. Jo? Boxing. Jsi si jistý? Jsem nejvíc. Ok, zeptáme se našich hostů. Takže, můžete se nám představit? Jo, čekuji, Hip Hop Puls, na to furt zapomínám. Takže, začneme tady s tímhle pásem. Takže, majitel se nám představí. Tak čau, já jsem Pavel Polakovič. Jsem profesionální boxer, mistr Evropy WBC, několikanásobný mistr České republiky, reprezentant. Momentálně se věnu profesionálnímu boxu jakožto trenér a nevím, co dál říct. Nebuď nervózní, to stačí. Děkujeme. Tak. Na začátek to bude stačit. Jo, na určitě. Začátek určitě super. Takže pojďme tam představit ten druhý pás. Tak ahoj, já jsem Patrik Baláš, jsem taky profi boxer a jsem šampion v Super Welter. A je to čerstvý titul. Čerstvý šampion České unie boxerů, profesionálů. Tak jo, tak děkujeme, že jste přijali pozvání. A hned ze startu se musím zeptat, jak moc je náročný se dopracovat k tady těm titulům? Mně je jasný, že veškeré otázky budeš směřovat tady na svého trenéra víceméně, ale nebo i tebe potrápíme, takže pojď. Určitě, na oba. Tak jako je to dlouhá dřina, dlouhá cesta se k tomu dostat, nic nebylo lehký. Já bych možná začal, že třeba nějaké vaše začátky, jak kdy jste začali a třeba tak nějak se prokousat. Chceš úplně takhle to brát od začátku? Jo, určitě. Okay, tak jo. Mě takže to zajímá třeba, určitě by to zajímalo. Mm-hmm. Dobře, tak než se dostaneme k tady tyhle otázce, tak otázka na Pavlíka, protože Pavlík boxuje teda asi dvakrát tolik, co ty, deal. Takže Pavlíku, mám takovou otázku. Jak jsi se dostal k boxu, to asi oba víme, nebo i pro naše diváky to samozřejmě zmíníme. A jak moc náročný to bylo, jako kdyby se tam probojovat přes ten velký stín, o kterým teď budeme mluvit trošku. Pojď. No tak jakože já, když jsem byl malej, jsem měl asi 4 roky, tak vlastně můj otec byl dobrý boxer, velká ikona českého boxu, takže vlastně tím, že chodil na ty tréninky a vedl mě sebou, tak jsem na to koukal, líbilo se mi to, samozřejmě jsem se chtěl do toho zapojovat, takže třeba některé věci si samozřejmě ještě ani nepamatuju, ale čím jsem víc rostl, tak jsem chtěl být dobrý boxer, koukal jsem na ty dobrý boxery a potom vlastně otec od nás odešel, v tu chvíli jsem začal hrát fotbal, potom nějaký karate tam bylo a různé další věci, jakoby byl jsem dost sportovně, dejme tomu nadanej, takže vlastně mi šlo hodně sportu a tak dále, ale pak nakonec jsem stejně skončil u toho boxu, vrátil jsem se do tělocvičny na Dukle a od 12 let jsem začal závodně boxovat. Vlastně. Takže začínal na Dukle teda? Jo, začínal jsem na Dukle, tam vlastně i jsem přišel do první tělocvičny už s tátou, když jsem měl, nevím, x třeba 4 roky nebo tak. S tátou jsem tam chodil do 6 asi, pak vlastně odešel od nás a od té doby jsem dělal nějaký jiný sporty a od 12 jsem se teprve vrátil vlastně zpátky. No, částečně jsme to měli předurčený teda, jakože třeba jako hokejista, že tak jsem měl syna, jakože hned busličky to. Jo, dá se říct, že jo, jakoby, to, no. Jako, to skáče. Jo. Ono víš co, jako, že ne každému to úplně vyjde se nějak jakoby adaptovat na to vlastně, nebo jakože jít po těch šlépích vlastně toho svého oce, dejme tomu, jo. Ale zase víš co, je to o tom jakou máš, jak to máš v hlavě prostě, jestli jsi dobře nastavený na to a dokážeš vydržet. Vlastně já říkám klukům. Musel žít hrozně jako pod tlakem, ne? Že tě vždycky jako srovnávali ty trenéři, ne? Že no, ale tvůj tatík, víš, nebo něco toto, a tvůj tatík, ne? Nebylo to takhle? Jo, byl to obrovský muselo problém. Muselo to být hrozný zlo, víš, jako vystoupit z toho stínu, víš, ne, úplně. Já bych jako na jeho místě, a vás kašlu, jo, víš co? Jo, jako donedávna ještě jsem z toho měl komplex, samozřejmě, víš co, jakože všichni tě srovnávají, každý na tebe hledí jinak než na ostatní. Jo, furt ti předhazují prostě otce, teď otec ještě taky se ke mně nechoval úplně nejlíp v tady tomhle, což nakonec se spravilo všechno a teď máme dobrý vztah, takže jako paráda.
Ale jo, bylo to náročné, ale časem se k tomu jako nějak prostě dopracuješ k tomu dobrému bodu a pokračuješ dál. Zároveň to byla svým způsobem i motivace, jo, samozřejmě, ale za mě si myslím, že mě to spíš naopak brzdilo. No jasně. Jo, že vlastně v té hlavě to bylo. Jo, je to a člověk, ať už dělal cokoliv, tak furt nebyl dobrý, furt nebyl lepší, furt, jo, taky prostě... Vnitřní stres, jo, chápeš toho všeho, jasný. Je to, no, že... taky navíc, že? Jako zbytečně, no. Protože... Víš co, zase, kdyby to nebylo, kdyby otec nebyl boxer, tak by se k boxu třeba nikdy nedostal. Dělal bys víš, takže jakoby, no, třeba něco, nebo fotbal, chápeš, jasný, že? Jasný, jo, třeba bych vůbec neskončil sportu, takže zase... Člověk neví, jestli by to bylo lepší nebo horší, že? Mm-hmm. No, to už se nedozvíme asi ani. No, každopádně, no pojďme, pak zeptáme se stejná otázka. Patrikovi jak začátky. Jak jsi se dostal k boxu? No, tak já jsem se k boxu dostal asi v 10 letech, že jsem chtěl začít boxovat s kamarádem, ale rodiče mi to zakázali, tak jsem se nějak rozbrečel a pak mi to teda povolili. Šel jsem taky na Duklu a od té doby jsem nepřestal trénovat. Furt jenom trénuju. Jo, jedeš od té doby, jedeš jako furt, plnej. Furt. Když jsem byl nemocný, nedal jsem bez toho, že bych nešel na trénink. Prostě furt. A dozvěděl jsi někdy třeba, jaký byl důvod, že ti to rodiče nechtěli dovolit? Že se báli a tak. No, že budeš bitka, řekl, jo? Jo, že bych mohl dostat nebo cokoliv, ale to asi... tomu patří. No, a byl jsem malej, tak prostě jsem to chtěl. A tak v rámci jako toho sportu je to docela v pohodě, ne? Jakože takhle, jasně dostaneš rány, ale víš, není to takový to, jak když se porveš třeba na ulici. Už tady máme prostě... tanečníky. Už je to domluvený. A tak hlavně tam jde o to, aby ses prostě naučil ubránit. Samozřejmě víš, co, tohle mi přijde jako dost takový, nehněvej se na mě, víš, ale takový klišé hrozně. Chodíš do tělocvičny se naučit ubránit se, necháváš takový ty všechny zlý věci za sebou, jdeš tam se naučit jako kdyby ty kontrole nad sebou a takovýhle věci, víš? Ale pak reálně, když vidím ty mladý kluky večer venku někde, chápeš, třeba tady ty MMA zápasníky v rámci Olomouce, co jsou všechno jako 14, 16, 17, ale 20. Ale sorry, že tě přerušu, ale povídej. Já vím přesně, o čem mluvíš, jakoby za mě, tohle je o lidech. Jakoby každopádně, já si myslím, že to je hlavně o trenérovi. Ne ani tak o lidech, ale o trenérovi. Za mě nebudu s tebou souhlasit, protože Tomáš, to je stejný, jak když za mě to je takový podobný srovnání, jak chápeš to, jsme Romáci, jsme cigáni. Jo? Opa. Tak každý, kdo se podívá, tak řekne prostě cigán a bude takovej nebo takovej. Ale když máš vlastně romskou rodinu, vyrůstáš v romské rodině a máš slušný rodiče, tak to k tomu napomůže. Ale není to jenom o trenérovi, chápeš to. Ten trenér tam udělá samozřejmě nějaký jakoby, kus práce v tomhle odvede, ale není to jenom o tom, je to o prostředí, jaký máš kolem sebe. To je to stejné jak s drogama, když prostě máš okolo sebe špatný prostředí, tak rodiče přece za to nemůžou. Celkově jakože chápeš to. Mm-hmm. Spousta lidí mělo skvělý rodiče. Dejme tomu takovou tu vyrovnanou rodinu a jedno s druhým a nakonec je vidíš a na skvělý ulici feťáci. Jo, okay. Že jakoby za mě, ono to je celkově jak v životě úplně stejně to funguje. Jo, to, že, jak říkáš, že to je klišé, ale jedna věc se na to jakoby hledět, anebo třeba znát nějaký lidi, kteří takhle fungují a podle toho soudit. Ale druhá věc je potom, když jsi v tom prostředí a vlastně v tom gymu boxerském a máš okolo sebe ty lidi a ty trenéry, tak potom jakoby to za mě je to takový, že ať už je to jakkoliv, tak stejně ty se sám rozhoduješ a je to jenom o tobě. Mm-hmm. Jo, to, že jdeš si zabušit, jo, do tělocvičny, makáš na sebe jedno s druhým, máš nějaký cíl a připravuješ se na něco a dejme tomu něco dosáhneš, tak taky nemusí úplně znamenat, že pak třeba nepůjdeš ven a neuděláš nějaký zlo, že? Ale jo, znám třeba Jimmy, kde to funguje špatně, jo, prostě trenér. Chci jako říct, že když nefunguje trenér, nemůže fungovat ani škola. To prostě je alfa omega, protože neexistují špatní studenti. Vždycky je chyba na trenérovi. Fakt, že jo? Fakt to tak je prostě. Ber tak si, že... přenáší to nějakým způsobem. Samozřejmě. Ale je to tam, takhle. Já mluvím co se týče, jo, co se týče jako, čistě toho sportu, ano? A nějakého vlivu, co ten sport jakoby dál, jo, jakoby dělá, ten, jo, ten vliv, tak jo. To asi určitě jo. Za mě já taky, já to znám, to máš jak s technikou, že někoho učíš nějakou jakoby správnou, dejme tomu univerzální techniku, třeba kroky něčeho, jo, třeba čača má asi určitě stejné kroky jasný. Pořád a nebudou se měnit, že? Tak ne. To stejný máš podobně jakoby boxu,
A když to neumí ten trenér naučit, tak je to chyba, prostě to takhle to nejde, pak přijde někam a... To jo, no, ale já se tady reálně bavím o tomhle, že ať chceš nebo ne, tak tví studenti jsou do určitý míry odrazem tebe samotného v různých formách. Fakt jo, to tak samozřejmě, je to tak, z mojich zkušeností máš pravdu, určitě. Takže jo. A teď si vem, že kdybys byl, ber si, když jsem teďka nedávno, jsme byli u vás na high-techu, nějak fotit a to, a bylo to hrozně příjemný pro mě tam. Mm-hmm. Víš, jakože všichni se tam, jsi na boxerském tréninku, víš, ale všichni jsou uvolnění, usmívali se, makali, jo, jo. Slyšel si taky to... Tak přišli jsme už ke konci. No jasný, jo, ale jde o to, jde o to, že tam nepatří ego. Mě úplně napadlo to, jak mluvíš, jako nějaký Cobra Kai Dojo. Jo, jasně, úplně tohle myslím, Bráško, tohle je ono. Já jsem taky sledoval Cobra Kai, jako zas... Ale počkej, sorry, že ti skáču do řeči, ale tohle teďka budeš šokovat. Když jsem strávil nějakou dobu v Praze, tak jsem naštívil Monster Gym. Jo, já vím, jak to tam funguje. Víš, já jsem se tam necítil vůbec dobře, Bráško. Bylo to přísný, jako. Ne, že já jsem se tam necítil ani vítanej. Ne kvůli barvě pleti, ale ty lidi byli nasraní hrozně. To nejde o barvu, ale... No ne, ale víš, jako byli už nasraní. Už jako, že ty vole, já musím, jako takhle to na mě působilo. Já musím na trénink a pak jako ego hrozně. Už takový moc strojový, že tam, jo, že tam prostě si, zmizí taková tohle, ta rodina, jako... Tohle je úplně všude a ve všech sportech, nejenom v boxu, víš? Ale když funguje ten trenér normálně a ukazuje lidem, jako, že OK, toto je fakt jako sport, víš co, ber si od vás Kim, ty kokos, který vlastně pro tebe učí, tak ber si, že on furt tancuje. Chápeš jo. To? No jasně, on furt učí, vysvětluje a furt tancuje, víš. No, tak jo, my takhle, tam jdeme prostě hudbu a do toho děláš. Ale ukazuje, jako. ukazuje lidem to, že prostě i když je boxer, tak není žádná vypatlená hlava, ty vole, že normálně si s něho můžeš udělat legraci. Víš, a taky jako příjemnej, že kdybych měl děti, tak doporučím high-tech už jenom kvůli tomuhle přístupu, že tam nejsou jako stupidní lidi. Jakoby nechci to počítat úplně přesně na procenta, nebo jak to prostě je, ale... Ale každopádně máš pravdu, že trenér odvede kus práce nebo jakoby tu podstatnou část práce jakoby s tím člověkem, co se týče i mentality, odvede ten trenér, samozřejmě. Mm-hmm. Ale není to úplně jako pravidlo, že když trenér je dobrý, jo, učí ty kluky správně, jo, některým věcem, jako teď myslím jako pohybovým a zároveň i tím mentálním, tak neznamená to, že jo, chápeš, to mně se stalo párkrát taky, že chápeš, mám nějakou... Jasně, když je člověk kreten, musíš ukazovat, co chceš, i kartičky proto namalovaný. Říkám, říkám, že tam jakoby hodně záleží na prostředí, v kterém vyrůstá, na lidmama, s kterýma se stýká. Okay. Že vlastně to nemusí být úplně jenom o tom trenérovi, chápeš to. Některé děti mají prostě doma problémy. A je fakt, že třeba já mám sám rád jako být pro ty kluky, nebo i pro ty holky třeba, nějakým mentorem, a i co se týče třeba aj nějakým, jakoby nějakou oporou pro ně. Jo, to je strašně důležitý, protože oni se ti chodí i svěřovat, jo, ti svěřenci, jako to, já. To tak je. Toto není úplně, že běžná věc, víš, jo. Ale jak mají problémy doma. Už se mi stalo jako několikrát, že třeba klučina měl doma problémy, že mi řekl, že jeho táta je takový a makový a že já jsem jeho druhý otec, že vlastně já jsem jeho otec a takový věci, jako on to člověka potěšil a zároveň naopak. Ho to mrzí, že to tak je, protože vlastně mu chceš pomoct a svým způsobem nemáš, jak mu pomoct. Jo? Můžeš mu pomoct jako samozřejmě nějakým způsobem. Říct mu tu cestu ale, třeba. Jo, určitě, jak říkám, nějakým způsobem můžeš pomoct, ale vyloženě nezměníš tu jeho situaci, jako dokud třeba nevyrostá, nemůže odejít sám. Hmm. Samozřejmě mu ukážeš nějakou cestu a pomůžeš mu v tom, to určitě. To se třeba i může stát, že já nevím, plácnu do 13, bude fakt dobrý žák. Ale pak, jak říkáš, se chytne prostě nějaké bandy, nebo půjde na střední, chytne se prostě nějaké bandy. Jo. A tohle máme problém třeba v naší komunitě, jo, to znáš, prostě obrovský problém, jo. Ti kluci jsou všichni pohybově extrémně nadaní. Jo. A každý z nich má něco, jeden má prostě dobrý oko, druhý má rychlost, třetí má sílu, jo, čtvrtý, já nevím, má perfektní balanc, jo, a jedno s druhým, a třeba pátý má skoro všechno. Mm-hmm. Jo, a teď si řekneš, tyhle, přijde ti člověk takový talent, tyjo, víš, klučina mladý a tyjo, vydrží třeba 2-3 roky, fakt maká, všechno jedno s druhým, ty ho motivuješ, snažíš se ho učit slušnému chování a jedno s druhým, že třeba doma to nemá, a pak všechno přijde v ní veš, když ti odejde. No. A jakoby zas pro tebe svým způsobem, jakože jo, ale pokud jsi dobrý člověk, tak jsi rád, že jsi mu aspoň v něčem pomohl a možná mu to do života potom do budoucna něco dá. Okay. Jo, já už tomu taky tak přistupuju. Víš, jako, jak říkám, za mě neexistují špatní studenti. A to je myšleno jako upřímně, i s respektem a i s úctou a se vším. Vždycky je to o tom trenérovi. Víš, že
Na jednu stránku můžeš mít, já jsem krásný výsledek tohohle všeho. Ber si, že mě když potkalo tancování, tak můj lifestyle jako z rodinných vrstev byl úplně hovnu, na rovinu. Však moje historie je temná, prostě nebylo to vůbec easy dětství, víš? A ber si, kde jsem teď, bráško, chápeš to, jakože... Reálně vím, že ty jsi to měl dost podobně, ne-li stejně. Jako to je stejný příběh, no. Dá se říct, že jo. Takže to není úplně, vždycky je to o tom, že když potkáš, stačí jeden člověk v životě, aby ti nějakým způsobem pro něco nadchl, a ty když potom se půjdeš, tak už je to jasný. Já jsem těch lidí měl takhle jako v životě víc, vždycky jsem se snažil držet. I když třeba jednu dobu jsem měl, jak říkáš, třeba hodně temnou a měl jsem okolo sebe lidi, kteří nebyli dobří. Mm-hmm. Tak vždycky jsem táhl i k těm lidem, kteří byli právě dobří, kteří mi mysleli dobře, kteří nějak jakoby, mě se snažili dostat na lepší cestu. A tihle lidi mi do toho života dali hodně. Třeba trenér, jo, Alexander Begit, velká legenda. Mm-hmm. Jo. Já jsem samozřejmě vyrůstal v prostředí, že jsem byl jakoby sám s mámou a mama byla slušná vždycky a strašně mě jako... nutila, nebo jakoby, no, nutila prostě do toho, abych se vzdělal a jedno s druhým. Jo, my jsme byli jako, já jsou jako ze slušné rodiny, ale neměl jsem toho otce, neměl jsem ten vzor, jo, jako, nebo měl, ale daleko, měl, no. Chápeš. Jo, ale vlastně třeba, když jsem dělal ty blbosti na té ulici a tak, tak vlastně ten trenér vždycky se snažil mi vtěpovat to slušné chování a jak bych to všechno měl dělat a tak dále, no, takže a není jenom, nebyl jenom on, bylo jich více těch lidí, co vlastně mi tady tomhle pomohli a pak si to pokouskuješ, nějak stráš dohromady a když přijde nějaká blbá životní situace, tak si to uvědomíš, jo, třeba ne. Vždycky na hovno je to, že musí přijít ta blbá situace jo, životní, aby si to uvědomil. Já jsem říkal sám, víš, já musím... Toto je jo, úplně k hovnu, ne? Věk, jako je, že já říkala vždycky mama, že prostě, takhle. Ona mi říkala, Pavle, ty musíš milionkrát spadnout na hubu, až potom se zvedneš a začneš se chovat normálně. A tak to já mám vysvětlený doslova. Mě to bylo vysvětlený doslova takhle. Když tě je 6 let a dám ti Shakespeare si přečíst, co o tom pochopíš? Vůbec nic. Absolutně. Větší nebyl, to je tak jediný. Ani v pubertě to nepochopíš. Ne, jasný. Já tak jasný. Ale, já tak jasný. Ale jo, rozumíme dneska si. Dneska by to dětka ani nevydrželi. No, rozumíme si, jako okay, jo, je to okay. Tak, je to tak, člověk vyspěje a prostě tak to funguje. Já to mám třeba stejný, jakoby... A i s tou naivitou, víš co, že kolikrát prostě někomu věřím, jo, často prostě stává, že člověku věřím, svěřím se mu, všechno mu řeknu, jedno s druhým a pak tě to prostě jasný. Dožene. Úplně shit. No, to tak prostě bývá často. Ale to je tak, že ty to úplně jako v tu danou chvíli, jo, konečně jsem všechny věci mohl říct nahlas, no, na druhý den. Jo, pác, no. Jo, jo. Jakože musím říct, že ta naivita mi furt zůstává, ale na druhou stranu už jako kousek po kousku začínám být jako opatrnější. Sonější, jo, jo, a opatrnější hlavně. To je super. A co Patrik? Super. Měl taky nějaký divoký období? Já, to jako, není divoký furt. Já jsem divoký doteďka, ale jako asi divoký, jako jsem neměl nic. Ne? Pro všechny, co nás sledujete na YouTube a ostatních platformách. Paťa je červený z toho důvodu, že není zvyklý mluvit na kameru. To, že se takhle tváří, furt zamračuje se, tak to je fakt jenom proto, že se stydí. V ringu takový není a není světej, nebere žádný drogy, je fakt jenom čistě nervózní. Jo, i to jeho vyjadřování a všechno, jo? Takže pojďme, rozpovídáme ho trošku. Ano, pojďme. No. Takže pojďme se trošku pobavit o tom, proč jste vlastně zde. Jste hrozně úspěšní boxeři. Samozřejmě na profi úrovni, jo, ta cesta, úskalí, 1500 věcí, přeskočíme. A pojďme se reálně pobavit o tom, jaký jsou vlastně výhody těch pásů. Pojďme. Co konkrétně obnáší tvůj pás? Včetně váhy, jak se rozděluje váha? Trošku nám to jako popište. Tak tahle váha není moje. A? Šel jsem vlastně boxovat o dvě váhy výš. Proč? Abys měl ten pás. Jo, nebo, okay. Nebo jsem chtěl boxovat s Lengálem. A, okay. Okay. A to nevyšlo? Tam to nějak jaksi nevyšlo. A víme proč, nebo nechceme to říkat? Nebo no, nevíme? Prohrál jsem, no. Jo. Okay. Tam jako špatný kryt. Špatný vibe. Nechal jsem se uvolnit. Já jsem myslím, že to byla tvoje váha právě. Ne. Já boxu 6-3, 63,5. Uh-huh. No a šel jsem o dvě váhy výš. Tam to nevyšlo.
No ale chtěl jsem furt porazit toho Lengala, protože jsem mu měl co vracet. Jasný. No ale on se rozhodl, že vlastně už nebude boxovat, že bude vlastně jenom do MMA. Mm-hmm. Tak uvolnil pás, boxoval jsem teď se Šindelářem, toho jsem porazil na 10 kol. No a v budoucnu bych jakože chtěl znovu boxovat s tím Lengálem. Ano. Takže... A myslíš si, že to vyjde pade na pade? Nebo jako, jak to vidíš? Tak teďka už bych se připravoval jinak, měl bych tady kolegu, který by mě připravoval, takže si myslím, že by to bylo úplně něco jiného. Už uh-huh. teďka vlastně on přijel z Ameriky, Palo, a... K tomu se určitě dostanu. Uh-huh. A trénoval mě 3 tréninky, 3 hodiny. Mi vysvětloval pár věcí, ukazoval. No a neměl jsem se ani šanci si to jakože vyzkoušet na tréninkách. A zkoušel jsem to vlastně v zápase. Tak... Teďka budeme mít, když bychom boxovali s tím Lengálem, takže bych měl víc času. A myslím si, že by to bylo úplně něco jiného. Myslíš si, že bys mu byl schopný vrátit ten jo, úder, kterým tě poslal lízat zem doslova? No jakože myslím si, že jo. Okay. Jako no, s tím bychom tam do toho nešli, mm-hmm. si myslím teda. Ale určitě bychom ho porazili. Tak super. Nějaká motivace to určitě bude. Tak jako jo. Určitě, kdybychom ho ukončili, tak... Jenom dobře, jasný. Jenom a týpek, no, teda jako šel do jiné organizace úplně jako dělat MMAčko. Jo. On vlastně tam jako v boxu dělá MMA jako už nějakou dobu. A on je úspěšný v MMA. Jo. V Octagon, tak, jako pod organizaci Octagon. Pár nějakých těch Lucky Punchů tam dal. Lucky Punchů. Něco jak se mnou. No. Jo. Myslíš, že by se ještě vrátil teda jako... No jako on říkal jako, že... do Patron Boxing, jakože tam nechce boxovat, protože tam je málo lidí, málo fanoušků a že když je v Octagon, tak tam je, jako, je vyprodaná arena. O tom se taky pobavíme. A celkově je to úplně něco jiného, což jako je smutný oproti boxu, protože box je box, tam by to mělo být jako jak v cizině. Pro mě třeba box taková jako královna tady to, jak je třeba Formule 1 v motosportu, tak box je prostě... No, jako asi, to v těch bojových, ale každý na to kouká jinak. No, jako, já si že... taky myslím, jako, že box je si myslím, že základ všeho. Je to prostě takový znešený, než, že tam prostě se škrtíš a já si máš půlky, houbrady, prostě, nevím, nějak mi to úplně nesedí. Tak jako já nechci nějak urážit, to jsem ani já neřekl, že? Ale jako myslím si, že hodně lidí to ani nemůže bavit, ne? Jako, jak tam se po sobě válijou a tohle, jako, že jsou nějaké ty techniky, jak hezky jo, zlávat. Hele, já jsem ruce, fanoušek nohy. MMA, já se fakt přiznám, že jsem fanoušek MMA. Já mě třeba ale... bavila K1. Jako, že fakt tam prostě high kick, low kick tam, si to já tam upali, především že? Myslím, že reálně tě tam nebaví to, jak po a bylo sobě to se plazej. No. Víš, jako, že se tam 2 hodiny škrtějí. Ale to, když jsou jít tam, tak a jdou třeba na brazilský, ne? Tak tam a jdou přímo. Ale ne, já jsem fakt fanoušek i tady těch věcí, víš, jako všech, ale nechápu, proč ten box je tak znevažovaný u nás. Myslím, že spoustu... No. U nás jako, extra, no. Já... Jo? Dobře, jsem rád. Můžeš tak, klidně tak pojďme, hned, když, pojďme, klidně pojďme to, hned do toho. Když už jsme protože, na to najeli, počkej, tak... než začneš, tak poslouchej. Každá akce boxerská, kterou jsem kdy naštívil, krom a chuj s tím i s Lucernou, jak jsem zhodou okolností jsem byl i na tom, kde chudák dostal první KO a byl jsem i v Plzni, kde vlastně získal ten titul. Jinak hezký zápas, povedl se, fakt pěkný. Kluci dobře se toho připravili. Díky. To je co, 3 týdny zpátky, měsíc už to je, nebo jak je to, ten je to čerstvý v svým způsobem. No, abych se dostal k tomu, na co se tě chci zeptat. Měsíc, no. Přijde mi, jako kdyby ty organizátoři reálně šetřili prachy na všem. Že jako oni nechápou asi to, že čím pompeznější to bude, čím větší reklama kolem toho bude, nejenom na přezdílení storíček a všeho. No dobře, a na to potřebuješ partnery, ale... Ale však tam jsou? Prachy. Neříkej mi, že tam nejsou prachy. Jako, víš co, za mě je to daný systémem. Jo, špatný systém. Jakože myslíš... Biznisu. Celkově, protože tady tyhle sporty jsou o biznisu, hlavně o biznisu. No, jasně, říkám, jako, že bez partnerů to nejde prostě. Pokud chceš dobrý biznis, tak musíš, jako v tomhle biznisu, musíš přilákat fanoušky, že? Mm-hmm. A krásný příklad, jak to funguje ve světě. Třeba box je ve světě opravdu jakoby velký jméno, jo, tam prostě box má ve světě velký jméno, tam je to úplně něco jiného, třeba v Americe, v Anglii, jo, a ve spoustě dalších vyspělých zemí jako box funguje opravdu jako na vysoké úrovni. MMA má teďkom hype, jo, jde prostě nahoru,
a docela jako razantní rychlosti. Jo. Jde to fakt hodně nahoru. I v Americe už je to podle mě víc než box. Jo. Ale na druhou stranu třeba v Anglii, jo, tam na box přijde 90 000 fanoušků. A ty lístky jsou vyprodaný. Ale bavíme se tady o nějakých jako velkých jako titulových zápasech. Jo. Ale, ty chcete, jako, ale že... jenom to je právě příklad z toho, jakoby, a pak ti vysvětlím, jak oni to dělají. A nemusíme jít ani daleko, protože Octagon to takhle jako dělá po tom vzoru. Úplně stejně. Jo? Všichni tady tyhle jakoby velké organizace, na rovinu si myslím, že to dělají podle boxu. Jo? Protože box tady tohle začal, co se týče, jo? Chápeš to, těch bojových sportů, tak box byl vždycky jakoby nejvíc. Jo? No, jako, že jo, tam bylo nejvíc. Jasně, královna prostě bojových. Přesně tak. Jde o to, že ty musíš vlastně cílit nějak zaujmout toho fanouška. Tak jak jsme se třeba teď mimo kameru bavili. Ano. Jo, a zacílíš na ně tak, že vlastně ty musíš nejprve, za mě si myslím, že musíš nasypat hodně peněz do boxerů, do jejich proma, do jejich propagace 100%, ano. A tak dále, chápeš to, nasypeš do toho nějaký prachy, jo, teď potřebuješ další věc, potřebuješ atraktivní boxery, jako nejenom boxersky, ale zároveň i osobnost. Jasně, jo. Aby tam byly ty příběhy zatím. Přesně no, tak, jasně. Dejme tomu třeba i nuceně, jo, prostě jasně. Nějaký ten trash talk, ano. Něco takového. Jo, a další věc. Máš třeba dva dobrý boxery, jo, to jsme teďkom řešili ještě s jedním kámošem. Máš dva dobrý boxery, kteří jsou třeba na nějaké velké úrovni, co se týče jakoby v českém rybníčku, jo. A ty boxery musíš promovat třeba rok dopředu už, na ten jejich zápas. No jasně. Že jak to dělají v cizině a to vidíš aj tady, jo, že třeba jak dlouho se čekalo na zápas Attila a Vemola. No jo, strašně dlouho se na to čekalo, než vlastně se to dalo dohromady, oni se nějak jako, on ho štengroval, ten Vemola, a pak se do toho nějak jako dostali a nakonec ten zápas byl teďkom. Jo, zranění do toho vleze. Nebo jo, přesně tak, teďkom, jak dlouho se řeší ten Vemola, že bude znovu s ním mít zápas. Úplně dlouho. Každý na to čeká, chápeš to, všichni jsou napjatí a o to právě jde, jo, že ty musíš donutit toho fanouška, aby byl napjatý, aby to fakt chtěl vidět, jo. Prostě já vím si, že když uděláš takhle dvě, tři dvojce, jo, třeba na ten jeden gala večer, podobným způsobem a jednu tu vyhypovanou těžce, tak ty lidi se na to potom těší. Když ty boxery nebo jakoby ty fightery znají a zároveň to hypujou, ale nehypuješ to 2 měsíce, 3 měsíce, hypuješ to třeba roky, jo. Například Gervonta Davis, nevím, jestli znáte, a Ryan Garcia. Jo. Dva obrovští prostě jako fakt jako... Oba sledují. Jo, oni mají... Ale ten Dave má granát, on je úplně celý já. No, povídej. No, tak jo, už tě chápu. Teď už vím, co jsi chtěl říct, už ti rozumím. Tak mi vysvětli, nějak jako v rychlosti, určitě to je na dlouho hrozně, jenom v rychlosti, proč MMA má takovej hype a organizačně box vůbec? Jo, jako za mě to je prostě systémem, jaký vlastně tvoří ten box u nás, ten profesionální box, jo? Protože v zahraničí vidíš ten rozdíl, jak oni to promujou, ten zápas a tak. Je potřeba vlastně promovat ty boxery a zároveň vyhypovat vlastně nějaký ten zápas. Jo? Třeba dejme tomu, bude Patrik třeba s tím Vladem a oni se musí hypovat, prostě musí se hejtovat třeba rok, jo, prostě aby to ty lidi viděli, aby to se toho ty média chytli a jedno s druhým. A každá ta organizace, která má nějaký jméno, tak má konexe na ty webovky, prostě na ty webový, jo, na ty žurnalisty nebo na ty prostě novináře a oni tam můžou ty rozhovory házet, jo, třeba odkazy z Instagramu, z příběhu a tak dále. A ti lidi vlastně, kteří sledují celkově ta komunita, co sleduje bojový sporty, tak se na to zaměří, protože, jo, to vidíš sám, kde jako blbost vidíš na Instagramu, nemusí to být bojový sport, může to být cokoliv, jo? Vidíš nějakého s proměnutím debila, který tam udělá ze sebe magora, jo. A ty, jo, to vidíš na Clashu a tak, udělá tam ze sebe magora a ty a hned se chceš na to koukat. Já třeba musím přiznat, že já koukám na Clash of the Stars a normálně na to koukám. Jsi fanoušek? Tomu se ještě dostanem. Jako nechci říct, že jsem fanoušek, ale koukám na to, baví mě to, protože je to pro mě to... sranda, jsou tam magoři, prostě zasměš se u toho, já normálně jsem schopný si vzít popcorn a žrát to normálně a čumět a jenom na ty tiskovky a je pak ještě show, na ten gala večer. Prostě, no. No. A to je právě to, co vlastně ten box nemá, co mu chybí, víš, oni moc hledějí na tu sportovní stránku. My máme kvalitní boxer, za mě máme kvalitnější boxer jako celkově sportovce než Octagon celý. Jo, když, no určitě, okay. Za mě jako určitě, jako neříkám, jsou tam pár jako fighterů nebo jako zápasníků, jako to je z mýho hlediska,
kteří mají velký talent a jsou fakt jakože třeba úspěšní a pak jdou třeba do UFC a mají i nějakou jako potom, no, dokážou se prosadit, chápeš? Ale spousta z nich jsou tam za mě úplně jako paper champs, jo? Nejsou to žádní, jako jsou papíroví šampioni, kteří jsou vytvořeni uměle. Jo? Tím, že udělají právě tu show a jsou průměrní, tak vlastně udělají atraktivní zápas a když vezmeš třeba dáš nějakého lepšího borce a pak dáš podprůměrného borce, tak ten podprůměrný dostane KO a to KO ty lidi chcou vidět. A oni tomu nerozumějí, chápeš to? To je přesně právě ten Vemola, jako, že v oktagonu. Oktagon by byl bez něho, prostě já nevím. Je klasika, kolikrát Vemolovi dali soupeře, který, jo, já to poznám, nejsem jako MMA fighter, no, ale, ne, dali, ale tak seš zápasník, mu tam, že jo, dali mu tam třeba fakt jako blbečka. Like, jako, nebo, jako, že... Já si myslím, že ne každý. Ale je to taky docela okatý, jo. Co, kdy zápasil s Vémolou, kdyby tě zavřeli do té klece s kýmkoliv, s kým zápasil Vémola, tak nás rozbije. Jo, jasný, tak každopádně, jo, ale víš co, musíš zase brát jako, profika to, a metoda. O to vůbec nejde, to nejde, to jako nemůžeš vůbec porovnávat nebo tohle, ale... Ne, že vlastně tady tyhle věci jsou strašně důležitý, ta show okolo toho, ale říkám, je to dlouhodobá práce, není to o tom, že tady dva měsíce budu takže promovat zápas. Takže takhle se tě zeptám, myslíš si, že se tohle konkrétně zlepší? Já myslím, že jo, jakoby Patron Boxing to dělá moc dobře, si myslím, fakt jako Patrik Knop, promoter, se snaží, dělá všechno pro to, hází do toho ty prachy. Super. A nemalý, jo, takže vlastně, a hlavně ta sportovní stránka se zvedá, jakoby toho boxu, takže, takže si myslím, že to bude lepší, ale za mě by potřeboval ten box dlouhodobější práci, co se týče nějakého proma na určitý zápas, nebo event, jo, prostě, já aby rozumím. To bylo, aby to vypadalo dobře, aby ti lidi to chtěli vidět. To je strašně stejný, důležité. Stejný, jak kdybyš organizoval to, taneční akci, úplně stejný. Jo, prostě najdeš si... to prostě budeš organizovat tyhle dva, tři týdny, tak to nikdo ti nepřijde. Třeba v dnešní době je tolik těch nástrojů jako na internetu a takhle, že to je i jednodušší, ne, tady tohle. Je, tak víš co. Tak je i není. Boxovali, já nevím, třeba rodiče naši nebo takhle jako... dvě generace před náma. Jasně, ale tak to tak prostě jako tam, to po sobě házeli tam byla plakama. Tiskovka nebo takhle, jo, že jo. Nějaký trash trochu. Víš co, jako a v každé, do sebe. No, jako víceméně v každé skupině lidí máš nějakého magora, jo, prostě nebo nějakého zajímavého člověka. Chápeš? Třeba Octagon měl hrozně toho Babu Jagu. Třeba. Jo. Já jsem byl jeho fanoušek, mě bavil, jak je divnej, chápeš, prostě. A ještě serval, víš co, on byl fakt takový jako zvláštní osobně. Mě fakt bavil. Jako jakoby že... já se s ním znám, já vím, jaký je a to je právě ono. Jo, že... Je takový i v osobním životě, nebo to je divadlo? On je strašně pohodář, jako on je strašný pohodář a já si myslím, že on je jako svůj takhle, jako víš co, nevím, těžko říct, samozřejmě je to trošku aj takový jako na sílu, jo, potom, že vlastně tam myslím, přidává jako něco, jasný, jo, co tam úplně není, jo, je ale... Je možný, že třeba i ten Octagon to po nich vyžaduje, jakože, aby to určitým... Těžko říct, já právě jakože do toho nevidím, ale za mě si myslím, že ti lidi to sami chcou dělat, protože vlastně potom se sami prodávají. No jasně, jo. Že vlastně vidíš, chcou že být sami oni, vidět, jo, jasně, oni jo. Pak získávají ty sponzory a tak. Je to jasný. Hned jak skončíme tady, tak jdeš točit bizárky. Vyběr, jo, musíš udělat prostě nějakou halu úplně. Jo, budeš musíš točit bizárky. Jsem já budu ten normální. Budu muset to obnovit asi. Jo, na rovinu prostě teďkom tady prostě půjdeš, svlčeš se do kamery a začneš tam ty vole mávat, nevím, chápeš prostě tak. Jo, víš co myslím, ne? Tak prostě ti lidi, když uvidějou, jo, třeba já tam teďkom dám post, jo, a řeknu ty vole, hoši, koukněte se, nebo lidi, koukněte se na ten podcast, to bylo zabitý, ty, on tam udělal úplně masakr, no, jestli z toho poserete všichni. Jo, jasný. Tak jako dva, tři lidi, víš, jak se hecnou, prostě kouknou se na to, na celý třeba, dejme tomu. A pak to hnedka řeknou dalším lidem, víš, jak nazdílí o toto. To je ono právě, uděláš nějakou halu z nějaký, já třeba jsem na to nikdy nebyl, jo, to je právě, taky byla moje chyba. Že prostě nedokážu, no. Chceš mi chovat? Nedělal si prdel, bráko, sorry. Nemohl jsem si to odpustit, nebo... Na hero. Dáme hero. No. Nedokážu ze sebe udělat takového magora, jako snažil jsem se víc být kreativní, ale prostě nedokážu to. To ti není daný, nemá smysl. No, to lidi jako to je to pak na silu. Ale to ani jeden člověk, jako, ani jako jeden člověk pozor, to neudělá. Já si myslím, že prostě stačí, víš co, ty nemusíš být jako šašek. Neříkám, že šašek, ale čímkoliv být jako...
jiný, nějak jo, zajímavý. Jo, to jo, ale tak nějak chápeš. Jako po svým, víš? Jo, jo, klidně, jako... ale prostě být jako zajímavý. Někdo má to charisma automaticky, že prostě to z něho hele, září, eši, jako víš, že ani eši, nemusí nic mluvit, ale většinou nějaká ta show jako je potřeba udělat. Víš o tom, že tady máme ještě jednoho hosta. No. Čau, Paťo, Paťo, ahoj, Paťo, ahoj, Paťo. My bychom s Pavlíkem to zvládli tady sami. Takže... Jo, chtěli jsme ho rozpovídat a ne, tak ho rozpovídáme teď. Takže. A v pohodě. Hele, já poslouchám. Tenhle kanál se jmenuje Hip Hop Pulse. Tak co vy a hip hop? Je to tak, no. Okay. Převážně máme hosty, jako který baví ten hip hop, takže... Co no, Patrika budeme, tuším trošku. Co si budeme? Hip hop a box, to je prostě... Jo? To patří neomyslitelně k sobě. Jo, já když třeba se dívám na ty Pavlovy jako storička, tak mě to tam vyloženě baví, že tam prostě fakt sedí to k tomu a sedí to jo. K tomu, že prostě... Tak pojď, jaký máš vztah k hiphopu? Tak já jsem aj chvilku tancoval. Já vím, že jo. S tebou. Já vím, že jo. No. Jo, tancoval jsem chviličku. Jako tancuju furt, jako někde na party a takhle, ale... Odsuň to celý úplně. Jo, tady jo. Nemusí být. To odkop. Jo. Ne, tanec mám rád, jako. Hlavně i při tom boxu. To jako i dřív, jak jsem boxoval, tak jsem spíš tancoval, pak jsem jo, přišel pomaličku do toho dvojitýho. A je třeba dáš si trénink, jako, že si dáš sluchátka, jedeš rytmus? To jako vždycky před zápasem si dám jo. Nějaký latino a takhle. Jenom sluchátka, jenom si jako, že tancu, pohyb a tak. Je třeba spousta fighterů má nástupovky, že? Jako rapový. Rapový nemám, já mám spíš latino. Já říkám jako spoustu. Nejlepší má Pavlík. Jo? Opa! Občím ryb. Jo. Ten to má. Mm-hmm. Takže, aby jsme se dostali k těm pásům, protože myslím si, že to je nesmysl o tom nemluvit. Jak moc těžký, když jsi šel tu, o dvě váhovky si říkal, že jsi šel, jak moc těžký pro člověka, který já jim, třeba 13 let boxuje jednu váhovku, najednou jde o dvě veš. Že to musí být pro to tělo úplně masakr, ne? No tak spíš pro to tělo je masakr, že zhazuješ nějakých 90 kilo. No a ty tak, nepřibíral, ne? No právě, že ne. Já jsem vlastně začal trénovat a už jsem měl váhu hotovou. Fakt? Jo. Ten můj protivník, tak ten začínal na 76, říkal, nebo 78. Tak nějak zhazoval na 69,9 a já jsem vlastně už váhu měl hotovou, takže... Jsme se zvážili, na druhý den jsme měli čas se najest. Jasně. Všechno a on se najedl. Plus 20 takže, kilo hned? Ne, tak 20 ne, ale jakože něco nabral, třeba 5 kilo si myslím, že nabral. Mm-hmm. A já jsem nabral tak... No, prostě nabral. No, tak 2 kilka. Ok. Něco okay. Málo, no. Ok. Ten banán si tam jenom tak jako... Takže jaký tam byl váhový rozdíl mezi váma teda? No, v zápase tak... Nevím... Boxoval se až večer, takže třeba 3-4 kila. Jde to cítit, ten rozdíl v úderu? No jako moc krát mě netrefil, takže jakože netrefil mě nějak jako zásadně, který bych fakt nějak cítil. Mm-hmm. Většinou to bylo třeba do rukavic, anebo že to škrtlo. Trefil mě třeba jenom dvakrát asi jakože fakt dobře, ale jako buď jako neměl ránu, anebo... Na to, já jako z pohledu diváka musím říct, že na mě to působilo tak, že začalo první kolo. Ding, ding, naskákali jste do prostřed ringu. Chvilku jste běhali. Pak Paťa vystartoval. Dostal týpek granáta a opravdu to vypadalo tak, jak dostal tu pecku první, tak začal dělat hop, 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 jak králi kolem tebe. No jako... Bylo to taky tak? No, jo, dal tam hned zásah. Jako nebyl to jako zásah, že by ho hned vypl nebo něco, ale jako za tu sílu v tom úderu, tak týpek už nechtěl boxovat, mám pocit. Já nevím, jo. Jako párkrát tam do mě vystartoval. Párkrát? Jo. Z 10 kol? Z 10 jich bylo? No, z 10. 10 párkrát, tak pár jo. Je dvakrát, víš. Ale tak měl, on to asi neví, ale já jsem si nějak asi už v prvním kole jsem si narazil zadní ruku, takže jsem nemohl dát úplně jakože bombu. Okay. Hele, to jsem, sorry, že ti skáču do řeči, ale tohle je úlet. Vždycky, když se díváš na nějaký rozhovory se zápasníkama, tak po každý. No a po zápase jsem si, ne v tom zápase jsem si narazil, víš, neříkám, že to je výmluva, ale je to v každém tak ale, už je to taky podezřelý. Počkej, ale schválně se podívej, jestli tam bude na YouTube záznam, tak okay. Se schválně podívej, jak jdu do rohu, nevím, koliká ty to je, jestli čtvrtý kolo, to nějak, jak jdu do rohu a
kejvu tam rukou, jakože jsem si ho narazil. A pak jsem si, jak jsem udělal jednou, dvakrát, tak jsem si uvědomil, ty vole, ať to nikdo nevidí, tak jsem říkal nic a, a radši jsem jej držel bůl, aby mi a jak to... je to možný, že jsi schopný tohle jako dát dokupy, jako celý ten zápas prostě odboxovat i s bolestma? Tak adrenalin. Je to adrenalin, jako adrenalin. Že to fakt přepneš do takového beast modu, jo, že i kdyby ti bodli. Jo, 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 adrenalin, ale pak už třeba v tom šestým, sedmým, tam už jsem jako chtěl aj dát jako těžký zvedák, ale už jsem naznačil a už jsem tam nedal, protože už jsem si říkal, ty pičo, to fakt bolí, už jako fakt nechci. A ta ruka tě nemůže ani reálně poslouchat, ne? Já jsem full boxoval levou. Jo. A tu mají napuchlou, ty vole, do teďka. Nejvíc takže... mě bavil. Jo, jasně, pojď, určitě, pouč. Nebo řekni nám nějakou zajímavost. Vlastně, jak říká on, že ten adrenalin tam funguje a jedno z dým to měl pravdu. Ale jak si říkal vlastně, že vždycky se stává to, že ten... Je to tak, ale prostě, je. Jo, ono to je jako svým způsobem pravda, ale není to jako, že já bych řekl pravdu úplně na schvál, že vlastně ten sportovec, hlavně jako, co vím teda z vlastní zkušenosti u profesionálního boxu, že jsi prostě fakt na vysoké úrovni, tak bereš tu přípravu extrémně svědomitě. Jo, chápu? Jasný, pozor, já neříkám, jo. že se vymýšlej nebo něco, to mě ani nenapadlo. Ne, ty to bereš jako, prostě jo? Extrémně svědomitě. A když se stane to, cokoliv, když se stane jakákoliv blbost, tak ti to naruší, jo, no, určitě. Tu přípravu, anebo třeba pak aj ten zápas v tom zápase a ty se pak cítíš, že si nevydal ze sebe všechno a seš na to úplně totálně nasraný. Jako máš z toho pak až deprese? No ne, že tak podle toho kdo, samozřejmě, chápeš, jo, ale třeba mně se stalo, já jsem boxoval s Agaterianem o český titul, jo, boxoval jsem nejprve vlastně se Zahradníkem, pak s Agaterianem jsem obhajoval ten titul. A pak jsem boxoval s tím Mexičanem a ten evropský, jo. A nebudeš mi věřit, ale pokaždé jsem se 3 týdny před zápasem jsem onemocnil. Pokaždé. Jak na schvál. To bylo prostě jak na schvál, kámo. A 3 týdny dozadu, jakoby od zápasu, chápeš to, před zápasem, to je vlastně jedno z nejdůležitějšího období jakoby před zápasem, že tam vlastně jako už jedeš. A je to nějak svazující s tím, jak říkal vlastně? No tak samozřejmě, myslím, že tam jedeš. Tam jdeš vlastně 2 týdny před zápasem, ještě do toho hodně šlapeš. Týden, vlastně 3 týdny, ten 3. týden vlastně před zápasem, tak ten vlastně ten 1 týden ještě spáruješ. Ještě můžeš spárovat, takže hodně jako nabíráš, jo, chápeš, tempo zkušenosti a fyzičku a tak. A pak ty poslední 2 týdny jsou o tom, že jdeš hodně rychlost a techniku. Už se moc jako nezadrbáváš, jako moc nejdeš na sílu, aby ses nezranil a jedno s druhým a spíš všechno hážeš do rychlosti, je dobrá technika a tak. Mm-hmm. A ten poslední týden ještě do toho přidáváš zhazování. Mm-hmm. A ty si představ, že týden před, že ten 3. týden před zápasem prostě onemocníš. Okay. Jakoby ten první z těch 3. Tak ti to naruší úplně všechno. Úplně. Chápeš to? Najednou jsi o týden v minusu a teď úplně ty, tak co, panika, tak teď půl týdne rychle tohle a teď už nemůžu ani spárovat, no a panika už. A vlastně tam hraje hodně velkou roli psychika. A to podle mě stejný u tance, když... Jo. Nebo u každého sportu. Takhle nepřipravujeme, víš proč? Oni na... My se nebijeme. No jasně, občas, ale seš nervózní. Jako mrzí, občas bych tam někomu tak jako... Ale víš, seš nervózní a taky chceš ze sebe vydat všechno a seš nasraný, že nejseš 100% připravený. Třeba máš nějakou, já nevím, nějakou sestavu a nepovede se ti to, tak seš nasraný. Jako chápu, kam tě směřuje, že u nás je to tak, fakt... Takže vlastně mě se to stalo 3x a vždycky jsem ten zápas odboxoval na 100%. Ale vždycky jsem, pokaždé jsem nezapomněl dodat, teda aspoň když jsem se s někým bavil takhle, takže že jsem onemocnil předtím. A že jsem do toho nedal, nebo že jsem do toho nemohl dát všechno, nebo že jsem nebyl připravený na 100%. Ale otázka potom zní, když to je fakt takhle, tak ten trénink a všechny, tady ty jako ten, to tělo prostě, jak ho vyšťavíš do toho maxima, tak je logicky, že náchylnější na jako zlomeniny, natažený svaly a nemoce, jako, nemoce a tak. A tak, OK. Tak dá se to nějak předejít tady těm věcem? Abys jako fakt jako reálně... Jako můžeš udělat, co jde. Víš, jak já třeba nemám rád jakoby chemicky nebo umělý suplementy, takže já třeba neberu vůbec protein, já neberu BCAAčka a takovýhle věci. Já se spíš zaměřuju na tu přírodní, jakoby, víš, verzi. Ne, já nehulím, já nemůžu hulit. Já nemůžu. Pak můžem třeba k tomu dostat, ale já nemůžu. Takže vlastně já jenom já třeba beru chlorelu s ječmenem, jo, to je pro mě úplně... Jakže? Chlorela s ječmenem. Okay. To je vlastně, to jsou zelené potraviny. Okay. Tam máš všelijaký minerály, stopové prvky a různé věci a samozřejmě aj nějaký, jako jsou v tom mají bílkoviny a tak, třeba v chlorele a je to pro čištění organismu. A
to je strašně důležitý, jakoby trávicí systém. No, když máš dobrý trávicí systém, tak máš dobrou... Nápoj, jak něco zječku, jo, přesně tak. Tak máš dobrou imunitu a jedno z druhým. Takže tohle a to třeba... je jako doplněk stravy? Doplněk stravy, jo. Okay. To mám jakoby, to mám v přípravě, beru po každé skoro jako celou dobu, po celou přípravu. Plus třeba beru zinzino, olej, to je vlastně balance oil a tam máš omega 3, omega 6 a tak. A tam je fakt jakože vyvážený množství jako omega 6 a omega 3, je to vlastně to nejlepší, co je na trhu. A pro toho sportovce je to taky dost zásadní, jo? Že vlastně, že ti to vytváří ty zdravý buňky, jo? Že ta buňka je dobrá, jako v dobrým stavu. A všelijaký tady takovýhle věci. A když to beru pravidelně a vlastně nezanedbávám to jedno s druhým a třeba dodržu spánek a různě, to jsou strašně věci, které musíš dodržovat, aby ti to vyšlo. Víš, a teď si vím, že se snažíš, děláš to všechno na 99% a stejně se to stane, to se prostě může stát. A tím, že vlastně ty jsi sportovec, zabereš to extrémně svědomí, ti chceš fakt makat jak pes, tak ať chceš nebo ne, tak většinou to tělo přetížíš. Jo, když nemáš dobrýho trenéra, který ti řekne stop, tyjo, dneska budeš ležet, jo, dneska nic nebudeš dělat, tak ne, já to chápu. A i tak se to stane. No jasně, většinou. Já to chápu, jenom prostě víš, když se na to bude dívat like, tak co si budem, lidi nikdy nebudou koukat na to, co je zatím, každý vidí jenom ten úspěch. No určitě. Víš, jakože nikdo nekouká na to, jo, ty jsi dosáhl, nebo takhle, víš co, ty jezdíš v Porsche nebo něco a už nebudou na to koukat, že ty měl si 3 zaměstnání, budoval si do toho firmu, nechala tě žena, víš, úplně 1500 věcí. To víš, jo. To ne, ty máš Porsche, to takhle vidějí lidi. Lidi jsou rádi povrchní. No. Takže reálně se na to koukáme jako všichni stejně, jo. Víš, jakože... Nejhorší je právě, že když vyhraješ, tak je to fajn. Pak můžeš říct cokoliv. Ano, jo. Ano. Můžeš říct, srazilo mě auto před týdnem a já jsem to dal. Jo, ještě jsi větší frajer, ale když to prohraješ ten zápas, tak už to každý bere jako výmluvu. Prostě. Jo, každý. A ať je to fakt pravda nebo ne, tak už seš za... Jo. Za sráče. Uděláš to věcí dobře a pak uděláš jednu chybu a... Všetci tě si jedou za tím. To je úplně prostě to jako... pořekladlo. Je jedno, jak jsi šikovný. Šéf tě vždycky uvidí sedět v práci. No. Jo. To tak prostě je. To je pravda, no, to je pravda. A vlastně v boxu se říká hodně jako, že třeba prohraješ a prohraješ obod, nebo těsně, nebo tě omrdají, jo, rozhodčí, že prostě ti to vítězství nedají, když jsi zvítězil, jo, tak vlastně každý říká, hele, sorry, můžeš mi říkat, co chceš, ale historie se neptá. Ne, to jasně, historie se neptá. Ty budeš napsaný prostě tam, jako, že jsi to prohrál a neuděláš si nic. Jo, no. Že... Je to tak? Hele. Tak, ještě pár otázek. Dáme Patrikovi prostor. Dáme Patrikovi. Kolik tam máme času? 19. Jo, dobrý. Tak, Má to čerstvý pořád, tak pojď nám říct nějaké takové pocity, jako hned po získání titulu tohle, třeba. Jako, ještě než teda odpovídáš na tady tu otázku, fakt mě zajímá tohle, co nějak jako dostaneme k tomu pásu. Tohle to byl tvůj cíl, jakože v rámci, já nevím, nazveme to, když je to český titul, tak jako českýho boxu? No, prozatím. Prozatím. Okay. Chtěl bych jakože spíš ve svojí váze, takže 63,5. A ten drží kdo? To ani nevím, možná Erik, ale ten už asi 6-3 boxovat nebude, takže asi jdu 6-3, takže tenhle, anebo když už tak 6-6. Okay. To je welter, se mi zdá. A jaký byly emoce? Neskutečný. Zkus nám je popsat, pojď. Jsi taky upovídaný, tak pojďme. Měl už třeba během zápasu, měl už nějaký jako dojem, že bys to mohl urvat? Asi jo, že jo, ty jsi tam měl nějak navrh jako. No, Palinko mi říkal, že už 3 kola před koncem, říkal, že už jako, že už je vyhraný, tak už jenom odskákej nebo něco takového. Úplně, že jsem byl strašně šťastný, sám jsem o tomu nemohl věřit, byl jsem z toho hotovej prostě. Jako bavíme se o prvních vteřinách po zápase, jo? No, tak spíš tak hodina po zápase. Hodina, 2, 3, já jsem byl z toho... Je to tak, že než vyprchají všechny ty jako... Jo, já jsem byl já jsem to viděl z toho rozhovoru, co jsi dělal hned ten pozměl ještě zavázaný ruce. Jo, já jsem byl úplně hotový, já jsem byl prostě šťastný. Fakt mega. Okay. A dokážeš nám popsat, co všechno na tom pásu je? Tak je tam vlastně ČUBP, Česká unie boxerů profesionálů, pak tam nějaký lev. A dál už asi nevím. Okay. Je to zlatý. Je to zlatý. Je to zlatý. Čau. Je to zlatý. A tak nějaký pocity v tobě by museli. Jakože... No, byl jsem šťastný. Jako šťastný, prešťastný, to je jasný. Jo, prešťastný, děkujem. Děkujem za rozhovor. Ano. Pal do piči. Asi to někde tak.
Jo, to je toho první alba. To jak to... to bylo, ale to bylo výborné, jako to šťastný, prešťastný. Ne? Mám rád. Pan Ludovit, jo. Ty jsi buzerant, aj. Ty jsi buzerant, a hlavně ty jsi buzerant. To si půjš určitě, no. Je. To se musím podívat. A mám rád této páčeně. Každopádně jiné výběrové. Tak to jsme rozpičovali. Takže jim dáme prostor se uklidnit. Prosím diváku, aby to vydá si 5 korun, 5 skupených vyjebaných korun. Za kterým si koupíš akorát tak píču materinu. Vůbec nevím, ne. Ne, pošlete mi to. To je intro v tom, nebo internet. To je outro, úplně nějaký bonus, okay, jenom hned okay. První album KFK. No. Okay. Era, hned první album. No. No, to musím poslechnout. Jo, to nikdo jiný neudělal snad ani. Jako, že to... Okay, na to se musím podívat. Nebo to je jako vizuál, nebo jenom audio? Ne, to je jenom až... Jo, pustíme si to. Dáme to jako bonus třeba. Tak hele, ale musím se zeptat, podle mě tady ta otázka tady musí zaznít. Jaký to byl pocit, když jsi vlezl poprvé, úplně poprvé do ringu? A ještě jako kdyby z rukavy, jako s přilbou, s chráničema, že jo? A od určitého věku už tu přilbu nemusíš mít. Od 18. Od 18, no. Tak jak, se mi zdá, že... jaký to byl jako rozdíl? Jako zápas ale... ostrý. No, jako myslíš úplně první nebo... Úplně poprvé, když jsi tam vlezl? Tak to bylo, já nevím, to se nepamatuju. Nepamatuješ, tak dobře, tak... To jsem byl... Jsi dostal kálo nebo co? Ne. Dražko, co jsi vyboxovaný? A vyboxovaný jsem. To už je vyboukaný. Ještě chvilku budu drzit a hned mě jedna přiletí. Poletíš v okne. Asi jo. No tak dobře, tak... Nevím, nepamatuju si to, ty to před 14 rukama. Ale ten musí zaznít, chápeš ten pocit, když vlezeš do toho ringu s vědomím, že ten soupeř tam jde s tím, že tě jde sundat. A to jsme byli děcka. Dobře, tak pojďme. Chápeš, dobře, tak... Já bych se vrátil k tomu aktuálnímu, jakože k tomu titulovému to, zápasu. To k tomu jako směřuje je. Právě. Kolik máš zápasů, jako kdyby amatérských? Tak kolem 240, 50. Ok, dost. Tak to už je celkem dost, takže jako ta otázka musí znít jinak. Asi tak. Když jsi začal v 18, poprvé, když jsi šel bez přilby do ringu, hej, to už si musíš pamatovat. A jestli ne, kámo, tak... Máme problém. Poprvé bez přilby. Potřebuji nějakou asi lékařskou pomoc. Asi ano. Nevím, jestli vůbec ti je nějaká potřeba. Asi ne, kámo. Ne, asi ne. Nepamatuješ si nebo? Pamatuju si. No, tak pojď. Ale jako nevím zrovna, který byl zápas v 18, ale jako... Mně spíš jde o ten pocit, když tam vlezl bez ty přilby. Tak nějaký stres tam byl určitě. Asi je to určitě jiný, že? To určitě tam byl stres. Trošku asi nějaký strach, nějaký jako zdravej, ale stejně jsem tam šel do toho tam vyhrát, takže. Okay. A pak když jsi šel poprvé jako profik? Tak první zápas v profikách to bylo takový, že nic moc soupeř, takže to bylo jen tak. Druhý zápas to už bylo trošku lepší, ale nevím, měl jsem to nastavený tak, že prostě si chci vyzkoušet boxovat všechny 4 kola, takže se tam nešel s tím, že ho chci sundat. Pak jsem šel boxovat už hned do ciziny, do Polska, tam jsem měl 2 zápasy, to jsem vyhrál. A další 2 zápasy jsem zase boxoval v Polsku a to už jsem zase prohrál. Pak jsem se vrátil do Česka, už rovnou pod Patron Boxing a tam už jsem si udělal nějaký zápasy a to už jsem zase vyhrával. Jasný. A k tomu titulu musíš mít odboxovaný zhruba kolik, než si můžeš dovolit vůbec vyzvat někoho? Tak to já jako asi nevím, to asi podle zkušeností. Okay. Když máš nějaké zkušenosti, tak asi nemusíš mít plno zápasů. Jsem měl, jestli jsem měl nevím, 1 nebo 2 zápasy a už jsem jakože mohl boxovat o titul s tím Agatelianem, ale to jsme nakonec nevzali. Takže jsem neměl ještě zkušenosti, takže... Ve světovém žebříčku seš kde teď? Teďka nějakých 400 něco. Okay. Takže rosteš. Jo, pomaličku. Jo. A tady ten pás ti k tomu nějak dopomohl? Jako posunout se dál? No, tak si myslím, že, to, že se na to bere trošku jiný pohled, než když se byl boxuje prostě jiný zápas. Super. A když už nakousil s tím zahraničím, jako
Patron boxing mají i třeba zahraniční. Tak teďka vlastně bude se boxovat v Bratislavě. Jo, tak to je jako československá scéna. Já si myslím, že jo. Jo, a je to vyloženě. Ale jakože jsou v patron boxing i jakože cizinci. No, to myslím. Armenci tam jsou, jeden Armenec, jeden Kazach a Slováci to tam. Československo. Jo, jasně, Československo je jako jasný, no. Patron boxing není organizace, ale stáj. To je to stejný. Jo, je to stejný? Ty vole. Jo? Jasně, to, protože nám bylo řečeno... Jo, je to organizace. Bylo řečeno, že no to je jedno, prostě, jenom na to ber to ohled, kluci, hej, že to je stáj. Je to stáj. Je to stáj prostě, takhle k tomu budeme přistupovat. OK, no a co teďka plánuješ? Kdy ti čeká nějaká odveta? Ne odveta, teda obhajoba, sorry. Obhajoba, to se musím domluvit tady s Palem, protože okay. On se teďka okay. Mě bude asi starat mezi jeho tréninkama. A na čem se domluvíme, tak to bude a nějaká... Obhajoba tu bude asi až po novém roce, nejspíš. Takže teď jsi jako v tréninku, anebo odpočíváš? V tréninku. Furt se udržuješ, jo? Jo. A kdy přišel ten moment, že ti to fakt nejvíc došlo? Na oba dva, jako, že vám to fakt nejvíc došlo, že teda jo, teď jsem šamp, tyjo, a... No, já jsem to měl docela jiný než on, takže... Jo? K tomu se musíme dostat, protože na tom pásu je toho víc, teda. No, jasně, no. To musíme rozebrat všechno tohle. Nevím, mě to došlo třeba pás, tak... Musíš na hlas? Mně to došlo třeba tak, nevím, jestli do týdne. Jo? Až po týdnu? Jo. Hej, tak ti není odbornou pomoc, bráško. Já jsem trošku pomalej. Jestli tam byl McDonald týden mezi tím, tak... Jako to byli... musela být after party po party, že? No jako byly tam asi tři after party. Jo. Okay, tak to beru. Pak jako... další 5 dnů, než vystřízlivíš, ale jedno z no, druhým. No, jako jedna party hned po zápase. Ano. Pak jsem jel zpátky do Olomouce. Jo, stihli jste v Plzni ještě, jo? No hned v Plzni, no. Tam jsme se jako dobře to opili. Sundali. No, tak nějak. Pak hned vlastně prvním vlakem jsme jeli. Jel jsem dom se vyspat. Vlastně jsem ani nespal. Šel jsem si z bráchu, zahrál basket. Jo, vlastně jsme se vlastně viděli na druhý den, ano. No. A hned vlastně večer jsme šli zase chlastat, že? Takže ty afterparty tam byly, no. A jak na tebe okolí reaguje? Najednou víš, jako řekneš, já jsem držitel jako českýho pásu, chápeš? No jako nevím, oni jako už celou dobu na mě koukali, já nevím, jestli na mě koukají, jsem černej, nebo čumím jak jako, nevím, zmrt. Čumíš. Jako asi čumím. Jo, ne, fakt čumíš. Jo, asi. Od každého něco. Ne, fakt asi, čumí. Kdyby jsi ho neznal, tak on jde a dělá. Ale já to nemyslím jako nějak špatně, já prostě jdu a koukám a možná fakt vypadám jak smrt. Asi jo. Jak se rozpovídal, že? No dobrý, ale jako, zaspitoval. Ale jako smrt nejsem. Jsem hodný kluk. Jo. Každou středu. Dětkám to nepouštíte. Ne. Nebo... Pí. Já jako jinak nejsem zprostej. Jenom když musím mluvit, ty zprostý slova uvolňují. Ano, přesně tak. Každopádně je super, jakože vidět tě s pásem po ty kariéře, protože jsme spolu prožili i tu prohru tenkrát. Počkej, vydrž, jakože před kariérou, kurňa, sorry, teď jsem to uvědomil, sorry. Takže během kariéry. Během kariéry jsem chtěl říct, během kariéry, protože když jsme se viděli vlastně na ty v Praze. Aha, já myslím, že myslíš ještě tu Ostravu, na to mistrovství republiky v amatérech. No, na to, chceš to říct nahlas, tohle? Nechci. No, já si myslím, že tohle nechceš úplně říct. No, takže tak, no. Jsi se mnou už od začátku, no. No, už jsem s tebou hrozně dlouho na té cestě, ale vidět tě reálně po tom zápase s tím pásem přes rameno, v tu chvíli, když jsem tě jako sledoval, jak tam jako chodíš, lidi se s tebou fotějí a to. Mimochodem fotil se s ním i ten Kudlanka, nevím, jak se jmenuje, ty vole. Kudlanka za ním přišel, že pojď se se mnou, Braško, vyfotit, hej. Ale že Kudlanka, víš. Mr. Shaolin. Yes, já jsem byl fanda. Byl v Tibetu. Byl v Tibetu, pak mu tam kdosi zavolal, pro jaký hlavní město Tibetu a nevěděl. Jo, vůbec. A však normálně on tam mluvil čínské, nějaká frérka, která se světově uznávaná jako čínština. Překladatelka, ale ve všech dialektech. A dobrá, tak na něho mluvila čínská, vůbec nevěděl. No to je jedno, pojďme dál. Uděláme samostatný díl na Kudlanku. Já bych chtěl teďka od Pavla právě slyšet, jak teda, jak tobě to tam bylo. Počkej, ale já mu to musím doříct. Takže jenom, abych ti to dopověděl. Takže, když jsi držel ten pás, tak najednou jsi byl úplně,
Jako samozřejmě, kluci tě vyšperkovali jako do boje úplně, že 150%. Už si nedělal šašky a ne, víš, jako, že fakt si boxoval. Poslouchal samozřejmě, neboxoval jsi to sám. Ale řekni, že ne. Jo, je to tak, já jsem to slyšel, Pavlík, ze zadní! No, ze zadní! To je právě to, on přijel z té Ameriky, trénovali jsme tam 3 hodiny. A neměl jsem to zažitý, takže jo, furt jo. Jsem se stavil doprostřed nebo ještě k tomu na přední, takže vždycky jsem na to zapomněl, on že na zadní, tak jsem se postavil na zadní, něco jsem udělal a hned zpátky dopředu. Ale na zadní a já jsem na úpačce. Musím říct, že jsi to neboxoval sám, samozřejmě Pavlík to boxoval celou dobu s tebou, jako celý ten zápas boxoval. Pavlík. Jak to, jak boxoval? No. S tebou. Já jsem, si myslím, že to ukážeš, víš? Jo, tak ne. Budeš to ukazovat? Jsem rád, že sedím. Takže, no a ty si pak tom přišel nahoru s tím jako pásem a čekal jsem jako na rovinu ty vole pyšnou bradu, víš, ne, úplně jako jo, vyhrál jsem. A ty jsi byl úplně, jo, já mám pás, úplně taky malý dítě, ne? Já mám pás, vidíte ten pás? No právě, ten pás? To musí být ty pocity, ne? Jako, ale víš co, to je masakr, ne? Jako, že to nasadil prostě. Tím chci říct, že letíš. Čekáš boxery, jakože když řekneš, že já dělám box, tak každý, víš, si myslí, že přijde řízek a přitom kluci ty vole úplně normální, milujou srandu, ty, ale jak milujou srandu, takový ještě ke všemu, no. Hej. Že dejte jim najíst, dej. Prosím. Ale že jste úplně jako, že víš, že nesplňují, jako kdyby v úvozovkách tu zaběhnul tou normu toho boxera, víš? Že, tak ne, když se řekne boxer, zeptej se kohokoliv, tak si každý představí hrozně jako idiota, ty vole, s pěstma furt. Který se jde omlátit a... No, agresivního úplně vypatlance, ty vole, a přitom jsou úplně normální, ne? Ne, fakt, věř mi, bráško, tak. Že box je super koníček, ale když někdo řekne, víš co, už máš jako, když jsi viditelný v televizi, tak jsi jako normální. Ale jakmile prostě přijdeš a řekneš jako někde, hele, já jsem boxer, tak všichni, OK, ty jsi boxer. Ale až přijdeš tady s tímhle, tak tě začnou brát vážně. Víš, takže. Dobrý, pojďme na Pavlíka. Pavlíku, popiš nám svůj pás, co všechno na něm je, odkud je, co tam máme, nemáme. Vidím tady nějaký fotečky. Pojďme. Jo, no, tak tohle je pás WBC, slovanský pás WBC, který vlastně, pokud vyhraješ ten pás, tak jsi šampion pobaltských a slovanských zemí. Jo, to znamená v podstatě ta východní část Evropy, jo. Ono jakože u těch WBC pásů, pokud to není teda světový, tak je jakoby celkem jedno, jaký z těch pásů držíš, protože vlastně ty pásy značují to, že ses dostal do žebříčku, do ranku WBC. Okay. To je úplně to nejhlavnější. Mm-hmm. Ať už vlastně o ten pás boxuješ, anebo ho získáš, tak vlastně se dostáváš do toho žebříčku WBC. Počkej, musíme si vysvětlit. Boxuješ o ten pás, anebo ho získáš? Jak můžeš získat ten pás, když neboxuješ? Tím, že ho vybojuješ. No jasně, samozřejmě. Jo, tak to, já jsem to zle pochopil. No, ne, v pohodě. Jako, kámen, nožky, jo. Nejde to, že si řekneš, že jako... Jdu si pro ně, jej, do Teska. Samozřejmě, musíš mít nějaké postavení ve světovém žebříčku, musíš mít vyhrány zápasy, jo, a jedno s druhým. Jako nefunguje to tak, že přihlásím se k tobě na box, týden budu boxovat a zítra se prožeknu. Samozřejmě. Jasně, že já můžu, jo, ale nefunguje to tak, chce jo. Chce to nějakou píli, no, nějaký čas. No pojď mi popsat, co tam vlastně na ně všechno je. Jo, sorry, ale jo, v pohodě, jakoby tím, že ten pas získáš, nebo vlastně, že o něho bojuješ v nějakým zápase proti nějakému borcovi, tak se dostaneš do toho žebříčku WBC, jak jsem řekl. A WBC je vlastně nejprestižnější jako organizace z těch prestižních organizací, co fungují vlastně v tom boxu. Jo? To máš WBC, WBA, WBO, IBF a ještě jakoby je potom zvláštní jako speciální pás pro lineálního šampiona, to je Ring Magazine. Jo? Okay. A Ring Magazine to je vlastně magazín nebo jakoby nějaký vlastně žurnál, který vlastně ohodnoťuje, oni vlastně dávají jednou za čas nějakému boxerovi, který je fakt jako legenda, dávají ocenění tímhle pásem. To je pás, který si viděl u Rockyho třeba. Ale to bude hodně prestižní. Jo, to už jsi lineální šampion. Označení lineální šampion, to už jsi fakt jako Hall of Famer. Už jo, prostě není jako prostě vystřelený úplně. Jo, to získávají prostě ti nejlepší. Mm-hmm. Jo? K tomu se jenom tak nedostaneš. Jo? Takže... Je to jedno z těch nejprestižnějších teda ocenění? To je úplně to nejprestižnější. Pokud jsi lineální šampion, to jsou, jo, například byl jako
Muhammad Ali, Tyson, Mike Tyson, Tyson Fury má ten pás, Canelo Alvarez, prostě ty největší jména, Crawford, jo a tak. No a to jsme teď odbočili, vlastně tím, že se rozhodneš do žebříčku, tak se stáváš opravdu jako, jo, jako seš prostě vysoko v tom, v nějakém tom podujatí boxerským světovým. A já jsem se vlastně tím, že jsem zvítězil a získal jsem ten pás, tak jsem se dostal do, tuším na devátou příčku ranku WBC v Evropě. Krásně. Což je jako masakr. To už jako znamená něco, to už jo, není je to, jako je to fajn, dostaneš se prostě fakt jako už do nějaké jo, pozice a myslím, že ve světě do 36. jo, jako místa. A to je taky fajn. To je, jako, jako je, to, je to dobrý. A je to tak vlastně, když jsme se potkali tady jako že venku, tak hned první WBC říkáme jako vážně, že prostě no, fakt, jako každý zná WBC, no, jako, do, aspoň jo, trošku jo. Jako sleduje box, nebo tak, jak víš, že WBC je vlastně to nejcennější. A o to víc to pro mě bylo jako cenný, je to vítězství, že jsem to získal s boxerem, že spousta boxerů získá tady tenhle pás i tak, že boxuje třeba proti soupeřům, kteří nejsou až tak dobří. Jakoby, to je na dlouho, to je na dlouho dělat, jako okay, debatu, jako mohl bych o tom tady vyprávět, ale... Uděláme samostatný díl, kde pozveme Pavlíka, dáme mu mic, a půjdeme se na kafe. Jo. A on bude mluvit, Tak, no, jako bys, ne, to je super box je, právě. Jako. Je? Box je obrovský biznis a no sport je, je to blbý říct, ale až na posledním místě. Jo, takže někdy se stává, že prostě bojují o tady takovýhle pás borci, kteří, nebo jeden z nich je slabý. Jo, prostě to tak bývá. No. Ale jakoby já jsem boxoval proti Mexičanovi, který byl fakt světová úroveň. Já jsem ten zápas, já jsem tam byl úroveň. A viděl jsem to. Jo, a mně se podařilo vlastně ho vybodovat skoro všechny kola. Výjima možná 2-3 kol, když jsem to trošku vypustil. Jo, takže vlastně... Byl houževnatý, ale tady, takhle, no. To bylo taky na 10 kol. Jakože fakt to neměl za tak. Bylo to na 10 kol, no. Představ si Foxe, takhle hubenýho Foxe. OK? A jde proti Pavlíkovi v boxu. Pavlík ho pleští a typek udělá a jde znovu. Tak takhle boxoval všechny kola. No jako inkasoval brutální granáty jo. Z plné síly a celých 10 kol. A jo, ale nedal mu nic zadarmo. Jakože no, fakt mu to nedal. Držel, jako, že držel, fakt držel ale pořád mě tam naháněl a byl nebezpečný, jako měl fakt střelit. Jo, a jo, bylo to náročné fyzicky, jako extrémně. Já jsem po 6. kole to chtěl. Jo, já jsem taky nebezpečný. Ty jsi nebezpečný. Ty jsi stroj. Ale že vlastně já jsem to chtěl každý kolo od 6. kola už zdát. Pak až poslední 3 kola jsem se hecel a šel jsem do toho už pak, že jsem si řekl, tyjo, tady chci. Fakt máš během zápasu taky myšlenky? No tak jako víš co, když už nemůžeš stát ani na nohou, zvednout ruce a ten soupeř tě chce zabít, tak víš, jako prostě přemýšlíš o tom, že sundáš rukavice a vysereš se na to, jako, no, protože opravdu to už je prostě ani na psychologická hra těžká. No, fakt, jo, takhle jo, zase jo. Je to na dlouho, jo? Jenom v rychlosti, pamatuješ nebo počkej, protože už o tom mluvím asi po třetí. Popiš mi ten pás. Takže, co tady máme za fotku? Jo, takže... No, takže jakoby tahle první fotka, to je Muhammad Ali. Jo, tak to kdo asi ho nezná, nemusím, tak ho nemusím představovat. Ano. A druhý je Sulman, to je vlastně prezident, jo, to je prezident WBC. Pak tam máme... Jakoby ti dva už poslední, to jsou, myslím, já nechci lhát, ale myslím si, že to jsou jako spoluzakladatelé toho, toho vlastně té organizace WBC. OK, takže a vlajky, předpokládám, vlajky takhle dokola, co jsou, tak to jsou vlastně všechny ty země, které reprezentuješ teďka ty tím pásem. Jo, jakoby, jak jsem říkal, dá se to tak říct, že jsem mistr Ruska, mistr toho, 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 jo, ale ono to tak jako svým způsobem není. Tam jde o to jenom o tu prestiž, jo, že získáš ten pás, že bojuješ o ten pás a že vlastně se dostaneš ten nejdůležitější do toho ranku. Jo, jasně, jo, do toho to WBC. Chápu. Jenom já jsem hrozný fanoušek jako pičovin. Jo, jo, ne, ne, jako, že prostě to, já vím, že to je zajímavý, že to tak to, ne, to tak má vypadat. Ne, je to pěkný pás, abych ho bral sám, jako dom, jo. Když to jenom tak nazeď, ne? Je ale nechtěl fajn. Bych ho nějaký zápasy s tím týpkem, co si s ním byl ty. Ne, fakt, já jsem tam byl, já jsem to reálně viděl. To byla hrozná řežba. Ber si, že týpek naproti němu jde, dostane fakt přímo tak na hubu. Bim, ale jakou bombu ze zadní, kámo. Že, a kde, kde to bylo ten zápas? V Olomouci. A znovu tady, to bylo tady přímo? Jo, jo, na UPIčku. Já jsem měl tam vlastně hlavní zápas o ten titul. Jo, jo. A taky měl největší bordel. Ještě i ty, u tebe jsme si moc nezařovali. To taky bylo ding-ding, první kolo, pim, konec zápasu. No.
Takže. No a jakože čeká... ty pocity jako no. po tom zápase, ptali jste se na ty jo, pocity. Jasný, to nás taky zajímá. No tak jakože já jsem v tomhle dost jinej, možná trošku divnej než ostatní, že... Vy rádi jako, divný věci, bizárky, pojď. No, já před tím zápasem, a když jsem třeba vyhrál ten první český titul, ten jakoby profesionální, a druhý, když jsem ho obhájil a pak tady tenhle, tak já mívám prostě takový stavy, že před zápasem a v té přípravě, jo, dlouhodobě, se strašně těším na ten zápas a chci ten pás získat, jo, hodně se motivuju, nebo jsem namotivovaný a pak jakože získám ten pás a najednou, jak kdyby, nevím proč, ale všechno ze mě spadne, jsem rád, mám jako z toho samozřejmě radost. A co teď? Ale jo, mě to normálně opustí hned, jako fakt, když luskne s prstem, mě to opustí a najednou... Hned máš hlavě jiný cíl. Už chceš jako, dál. Jako dá se to tak říct svým způsobem, ale víš okay. co, já spíš jako ten cíl si dám potom, jakože třeba až za dva dny nebo jako dál, jo, ale nebo spíš aj týden, dva, já si chci odpočinout od no, toho jestli. Zápasu, jo, jedno s druhým od všeho, takže to ne, ale až pak si třeba dám ten cíl, ale jsem zvláštní v tom, že mě to nějak jako nechytne, já spíš naopak, já jsem v tomhle magor strašně jako, rád se na sebe teda koukám, jo, rád se na sebe koukám, jo, na ten zápas prostě a tak, jsem dost, v boxu jsem dost jako narcistický, okay. to jako jo, ale na druhou stranu hned hledám to, co bylo špatně, hned si říkám, že jsem mohl být lepší, jo, a jsem hodně aj sebekritický v tady tomhle a ptám se lidi, jestli to bylo dobrý a jestli to bylo špatně a jak na to hledějou oni a jedno s druhým, spíš mě zajímají takovéhle věci, místo toho, abych si užíval toho pásu a byl úplně šťastný, jo, že se něco povedlo. Já nejdu ani chlastat, já fakt, já jdu, třeba jsme byli po té Olomouci, jo, vyhraješ evropský titul. Jo, šli jsme na tu afterparty, jak kdyby, šli jsme tam úplně nejvíc pozdě, protože jsem tam kecal s hodně lidmama, fotil se jedno s druhým a dal jsem si tam pár piv, dal jsem si třeba 4 piva nebo drinky, jo, a pak jsme šli domů. Mm-hmm. Po takovým těžkým zápase samozřejmě je nutný si odpočinout, protože to není sranda, to je fakt o zdraví. Když dostaneš tolik bomb do hlavy za 10, tak není dobrý jít chlast. Ne. Za mě fakt to, jako vůbec ne. Když máš lehký zápas, nebo nedostaneš bomby v tom zápase, tak jo, ale takhle to je na hovno. Takže ty musíš jakože, nebo měl bys jít dom a vyspat se a pak třeba přemýšlet o tom, že se jdeš zachlastat. Já třeba jo, jako za týden jsme šli pak chlastat, udělali jsme nějakou party, jo, s těma nejbližšíma a bylo mi dobře, to neříkám, že ne. Ale normálně fakt, já jsem to řešil pak jako i s Mončou, jo, že proč mi to tak jako netěší, proč to tak mám, jo, dříve jsem vyhrál mistra republiky a chlastal jsem jako v amatére, chlastal jsem 2-3 dny, byl jsem z toho úplně jako nadšený a teďkom, jak už jsem starší a vnímám to jinak, tak mě to normálně vůbec nebere, jako nevím proč, až štve mě to, jo? Že si to nedokážu třeba tolik užít, protože dříve jsem byl jiný, ale fakt jako vyhrál jsem český pás, jo, ten první, dal jsem si 2 panáky, šel jsem spát, nebo jedno pivo dokonce, šel jsem spát. Druhý s tím Agaterinanem, to byl extrémně vyhrocený zápas, jo. Všichni na to chtěli čumět, on mě treštolkoval, jo, jedno s druhým. Mm-hmm. Vlastně to byla další věc, on mě treštolkoval, jo, dělal si ze mě prdel přes sociální sítě a tak. Já jsem mu odpovídal tak nějak jako striktně a taky jsem třeba něco řekl, ale nebylo to moc, jo. Snažil jsem se udržet furt tu svoji vlastní osobnost. A pak jsem ho porazil, v celku dost jednoznačně. A místo toho, abych tam hodil nějaký příspěvek, a vidíš to, smál se mi, víš, a to, a teď je to tak a tak, tak jsem to neudělal. Já jsem prostě mu vzdal hod, řekl jsem prostě respekt, kámo, dobrý zápas. A měl to sportovně. Jako, tak samozřejmě trošku jsem si to, a spíš pak hodně zpětně, jako víš, že se na to kouknu, na ty videa, co tam na mě dával, a pak se tomu zasměl, řekl si, ty hodili se, frér. Mě tam jako hejtil a nakonec dostal bytí. Jo, vidíš, a zase jo, jsme ale... u toho. A zase jsme u toho, u mýho moudra. Já v každém podcastu prakticky říkám jednu takový moudro. A to je skromnost. Jo, to je největší tak... lidská faleš. Víš, jako jo, že... Ne, jako je fakt, jo, že... No, máme jo, to jo, v každém jo. díle. Ano, to je pravda. To budeme z toho stříhat celovečerní film. Pak jedno, ano. Ne, je fakt, jako, že to máš pravdu. To je faleš. Jako za mě taky. Jako svým způsobem je to faleš. Ale zase na druhou stranu, že nebavíme že dokážeš... se o sportovním chování. To je něco jiného. Jo, ale... Sportovní chování je uznávaný. To uznávám. Jo, to si nemám problém. Jo. Ale takový to... Vyhraješ takovýhle pás, nebo víš, prostě... A děkuju. Děkuju. Cením. To nevadí, že znám je...
troštilkoval, to nevadí, děkuju. Jako záleží, jak to cítíš, víš co, jako samozřejmě já jsem si, jak jsem ti říkal, tomu zasmál pak, jo, nebo něco a jako, jo, poplácal jsem si, jako, jo, prostě na hrudi, jo. Jaký chlap. Přesně tak, ale zas na druhou stranu, už jenom to, že dokážeš být pokornej, dokážeš to před lidmama nějak jako, bez toho, aniž by to byla taková ta přetvářka, ne, že faleš, ale vyloženě jako přetvářka, tak to o tebe něco značí, že seš minimálně třeba dobrý člověk, jo, nebo že máš, nemyslím, že to máš v hlavě, jako že to máš v hlavě uspořádaný. S jakým seš člověkem. Já no, jsem hrozně rychle pochopil. Je to součást charakteru. Za mě trošku, ale určitě, já jsem pochopil během tady ty debaty jednu věc, že pokud chceš být úspěšný boxer, chceš mít jako zápasy na nějaký úrovni, ty musíš hrát to divadlo. Ty jo, ho jako jo, musíš krmit. Jo, takže musíš mít jako... To už a jsme nikdo, tady probírali. No jasně, jenom říkám, že nikdo nenosí image, nebo to se neprodá jako image, víš. Jako, není to úplně tak, jak říkáš, ale z 90% samozřejmě, takže jo. Takže je to tak, jak říkám. Jo, protože ale máš výjimky, jako ne, jako máš, ne, máš pravdu, jako, ale jsou výjimky právě. Já to říkám celou dobu. Pokud chceš být úspěšný, jakoby v tomhle, jo, v tom odvětví, v tom boxu třeba, nebo v těch bojových sportech, tak musíš být buď magor, nebo prostě, jak jsem říkal, jiný. Jo, a vlastně být na očích těch lidí a vlastně sledovaný. A nebo musíš být tak dobrý, že můžeš zůstat sám sebou. Chápeš? Mm-hmm. Musíš být natolik dobrý, že budeš prostě nejlepší ze všech. Budeš nejlepší na světě, podívej se na Jirku Procházku. On je sice trošku taky magor a trošku je taky jiný. To neříkám, že ne. On je hodně jiný. On mě hodně baví. Víc, no. Jo, je nad věcí. Jo, ale nedokázal to tím, že by byl jako, chápeš, jako magor, jako že prostě, nebo že by chtěl být zviditelně, ne, víš toto. Ne, on byl sám sebou. On byl fakt sám sebou a byl nejlepší. A proto ho všichni teďkom žerou, proto ho všichni sledujou, protože je nejlepší. Jo? Takže nemusíš být vyloženě, nemusíš být jako... Ale pozor, já nemyslím, na očích jako, nemusíš dělat úlety, aby jsi dělat nejlepší. Úlety, víš? Neříkám, že teďka ty, já přesně vím, že zreagoval a za mě adekvátně, víš, jako že ty ctíš sportovního ducha, nejseš fanoušek jako kdyby těch treštolků, takže se nesnížíš na to, aby si právě na kameru říkal tady ty nesmysly. Pokud zrovna to tak neucítíš. Ale snažíš se ukázat jako i mladý generaci, že se to dá dělat i jinak. Teď si zmiňovali toho Procházku, takže to velký respekt. A není to z tvý strany jako za mě póza nebo něco. Prostě ctíš toho sportovního ducha. Jsem to chtěla říct, jako že vyloženě to není o tom, že bych si na něco hrál. Já znám lidi, kteří si hrajou na pokorny a nebudu jmenovat, jo, prostě, kteří si hrajou na pokorny a toto a pak jako, ne, víš, jsou úplně, potkáš se s těma, nechci tě ani pozdravit, já zase Bůh ví co. Mm. Víš, jako to jsou prostě lidi, kteří, a to jsem chtěl právě jako odlišit od toho, jo, že třeba já taky jako snažím se být pokornej, vystupovat pokorně, ale souvisí to taky s tím, že, a to je pro mě úplně nejdůležitější věc. Podívám se potom na sebe, třeba dejme tomu na tom podcastu, nebo na tom rozhovoru, nebo po zápasovém rozhovoru a pro mě je strašně důležité, když se na sebe pak dívám a řeknu si, ty vole, jsi šašek, nebo jak se to chováš, víš, jako já potřebuji být sám se sebou, já potřebuji být sám se sebou spokojený, pokud za sebe dělám něco, co nejsem, no tak mě to úplně sere, mě to úplně depta, já pak úplně se stydím za sebe, víš. Ne, tohle a další věc, jak se na tebe bude koukat tvůj syn? Ano, musíme zmínit Pavlík Masa. Jo, chápeš, tvoje děcko, jak se na tebe bude dívat potom tvoje děcko, když se na tebe podívá? Jo, tak aj ty svoje nejkrutější, nebo ty, víš, ty touhy, říct něco, musíš trošku potlačit, taky tak. Pak, jak se budou na tebe dívat tvoji svěřenci, jak se na tebe bude dívat tvoje žena? Tak už za sebe máš, chápeš, za sebou to, máš tohle jako... Tohle by tě mělo trošičku brzdit, ale říkám, já nikoho nesoudím, ať si dělá každý, co chce, jak chce. Ale, víš, ale já vím, jak na to reaguju a jak to chci já to jo, dělat. To jenom jako jsem chtěl poukázat tím, co jsem teďka řekl, jsem chtěl tím říct, že není to z tvý strany vnímaný jako z mýho pohledu poza, ale spíš jako uvědomění se sama sebe v dané situaci. Jo, to si řekl, že dobře, no. Nenechat se zlákat takovým tím, že někdo bude pindat, tak ty musíš pindat taky. Určitě. Kámo, brzdi, jej, mám už za sebou tolik, že... A kolikrát my se třeba baví... my jsme natáčeli vlastně jeden takový krátký medailonek nebo nějakou věc jako ve Spablu, jo, s patronem. Mm-hmm. A to bylo na začátku, jo, když začínal jako patron, tak vlastně oni chtěli, nebo já jsem chtěl být jako nejlepší v Česku, že?
co se mi pak jako povedlo samozřejmě. Ale předtím, než se to stalo, tak jsem měl mít zápas s tím Zahradníkem, že? Ten první titul. A jsme tam něco natáčeli ve smyslu toho, že mám říct něco drzýho, jo, že aby to vypadalo dobře a prostě takový to chápeš, jo. A teď on mi říká, řekni tam nějaký prostě ulet, jakože prostě, že seš nejlepší nebo něco takového. A mi to bylo blbý jakože odmítnout v tu chvíli, nevím proč, prostě mi to vůbec se neuvědomilo to, že budu vypadat jak debil a že, nebo nevypadalo, že mě to bude srát. Tak já jsem tam řekl, co si, že jak to jsem to řekl, prostě v amatérech jsem byl nejlepší, v tom smyslu a že v profesionálním boxu budu taky nejlepší a že všechny vybouchám a dal jsem tam bombu do kamery. A teď jako mi to přišlo úplně v pohodě v tu chvíli, že jsem se cítil jasný. Že jak to, a pak jsem se na sebe podíval, jsem se tak styděl za sebe, no, já jsem měl takový nervy, že jsem měl jenom chuť jim napsat, vole, to smažu okamžitě, víš. Tohle je třeba takový příklad toho, že vlastně, a je to jenom o tobě, jak ty vlastně na sebe reaguješ, jestli ty seš sám se svou spokojený, chápeš to? A ať chceš nebo ne, každý máme nějaký touhy ve svým jádru, jo, prostě, který nikdy neřekneš někomu, nebo tady tě chápeš zastavit. To, být něčím, chceš být něčím, třeba, není ostuda. A nikdy to nikomu třeba kolikrát neřekneš, a to má každý. To, chci říct, to je ta falešná skromnost, jo. Protože v kolektivu se nenosí říkat nahlas věci typu já chci být nejlepší, já budu nejlepší, jste hustý kluci, jste šikovní, ale já jsem nejlepší. Tohle se prostě nenosí. Chápeš? To se nenosí. Jako, dívej se, ale na rovinu, když se tě zeptám, jak se vnímáš jako ty, jako boxer? Teď jsem ti to chtěl říct, vlastně jako jsem chtěl na to navázet. Já nemám problém říct, o čem si myslím, že je pravda. No, jo? Já odpověz si myslím, že jsem tady nejlepší ze všech. Okay. Nemyslím, já to vím. Vidíš to? Jak to doupravil? Jak to doupravil? Ne, já to vím. Jak to doupravil, ale to vím. Nemyslím. Já prostě vím, tyhle, že tady v Česku není lepší boxer, než jsem já. Ne, minimálně, co se týče skills, jako celkově, nejenom skills, ale jako celkově, když to vezmeš, prostě chápeš to. Skills, mentalita, jo, jedno z druhé. Myslím si, že když to spojím, takže jsem tady prostě nejlepší ve všech váhách. No, jo, ale... Ale kdybys to takhle neuměl říct nahlas, tak tě nebudou následovat ty lidi, ty svěřenci, nebudou ti tak věřit. Jo, jakože víš co, takhle já nemám potřebu jako to dobrý, říkat. Máš i výsledky, chápeš to, nemám potřebu, jo, nemám to potřebu říkat. Chci, aby za mě mluvili ty výsledky, ale je fakt, že já mám tu potřebu, že třeba někdo řekne, ty vole, tam ten je ale dobrý, ten je lepší, to, a tak já jsem takový, že já prostě mi to sere. Až to tak sere. Jako? Ne, já jsem takovej sere, mi to sere, já řeknu hnedka, jo, jenže tam ten, vole, jo, jak říkáš, tak ten se mnou ani nechce boxovat, ten ode mě dostal na sparingu, tak proč říkáš takové věci, když o ničem, nic o tom nevíš. Lidi nekoukej za oponu. Víš, jako, ale to je už ta moje jako spíš jako hrdost, víš, jo, moc. Ego. Ego, přesně ego, tak. Ano, ego, ano, jo, ano. Že prostě to ego hraje velkou roli a u boxerů, ty úplně, vole, u každýho. Boxeři mají úplně, víš jak, jakože jako, když si chápete, je chlapský spolu. Kamaráde. Já vím, co myslíš. Já, já věřím tomu, že u vás je to víc než třeba u, já nevím, tenisu, fotbalu a takových věcí, jo, ale představ si boxery, kteří se jdou mlátit, no, jo, jasný, nebo MMA fighter, ty si dokazují ještě víc, že jsou no, chlapi. Jasný, úplně. Víš, a já to jsem je právě chlap, průse. Ty jsi chlap, já jsem chlap, jo. Víš, ne, úplně, úplně to vidí, ty každý, přes celky. Každý boxer a skoro každý sportovec podle mě je egoistický. No jasně, to k tomu patří neodmyslitelně. Vzpomínáš si na svůj první zápas a jaký to byl pocit do něho jít? Jo, na ten si vzpomínám. Dost dobře, jsem boxoval proti 14. mistru republiky, okay. Který byl ještě o hodně těžší než já. Mm-hmm. Oni vlastně chtěli, abych do toho zápasu šel, jako Lexa Beg je ještě starý trenér, a tata to odmítal, že do toho zápasu jako nemá mít a toto. Mm-hmm. A nakonec to nějak přijali s tím, že on půjde na mě lehce. On lehce nakonec nešel, no, dostával, klasika, jsem, ano. Dostával jsem furt do hlavy, hlava mi lítala furt dozadu. Já jsem boxoval asi měsíc. Okay. Víš, takže to byl pruser, no a jo, tak táta mi pak hodil ručník do ringu, to si pamatuju, že vlastně to předčasně ukončil zdáním. A jako nedostal jsem nějaký, jakože bych knockout nebo tak, ale prostě furt jsem dostal do hlavy, tak tam, nebo táta tam hodil ručník a pak už to bylo dobrý, ale masakra. Ale jinak jakože to, no, to byl, víš co, já to neberu ani jakože, víš, že by to byl úplně zápas, to byla taková zkouška. Jasný, jo. Tak no, jasný. Pak jsem ještě párkrát prohrál, jasný, co vím, bylo, no, že já jsem byl začátečník, že, tak oni tě hnedka hodili do vody proti těm dobrým, víš, no, moc jasný. Těch začátečníků. Ještě to jméno tam, že jo. No, moc těch začátečníků tam nebylo, takže já jsem párkrát ještě prohrál, no a pak postupně to šlo nahoru a pak jsem začal spíš jenom vyhrávat, no, jakože, pak už jsem vyhrával skoro všechno. Cool. No a teď víme, jenom v rychlosti. Miami.
Víme, že Miami, několikrát teďka letěl. Dvakrát si tam byl. Dvakrát, no. Dvakrát v Miami. Jak bys si srovnal český tréninky? Byl jsem teda trénovat. Jak bys si srovnal český tréninky oproti miamským tréninkům? V čem se liší konkrétně? Ty jestli jo. Se liší teda. Jo, tak jakoby to porovnání je... Je to dost jako odlišný, no. Tam jakože ti boxeři tím boxem doslova fakt žijou a ti trenéři taky, jo, že tam jde poznat, že se prostě furt vzdělávají a hledí na to jinak. Ten systém celkově toho trénování je fakt dost odlišný. A jakoby víš co, nevím, co bych ti k tomu úplně řekl, jako jde o tu techniku, jo, hodně o tu techniku, o taktické věci a o přístupu. A možná ten je úplně nejdůležitější. No, ten, za mě určitě. No, že ten přístup, jo, že oni opravdu se o ty boxery starají. Jo, když máš tam trenéra, tak on to s tebou prostě funguje s tebou profesionálně. A to je důležitý hodně. Jo, že tady někdo přijde, zaplatí trénink, jo, a nějak se jako ten trenér se tomu člověku nějak věnuje. Třeba dejme tomu ve skupině, ale tam je to jinak. Tam prostě přijdeš do gymu a makáš. Tam opravdu... Jako nejseš jeden z tisíce, ale fakt jako jste součást jednoho a jedete třeba všichni. Třeba se mě líbilo strašně, že jsme tam byli třeba v tom gymu, v tom jednu z málo, z hodně, co jsme tam byli, tak vlastně v tom jednom gymu, tak tam bylo, já nevím, třeba 10 trenérů. A každý měl svůj klas. Mm-hmm. Jo, prostě každý měl probíhá svůj... současně. Jako všech těch 10 trenérů učilo v jednu chvíli? Nebo to úplně ne. Oni třeba měli rozdělený časy, aby se tam třeba úplně nekřížili, ale byl to obrovský gym, takže mohli jít třeba 3 skupiny zároveň, to je úplně jedno. Ale bylo to třeba, nevím, budu tam mít prostě Baláš klas, jo, Polakovič klas, Klempár klas, jo, prostě chápeš to. A to se mi strašně líbilo, že třeba když ty přijdeš semka jakože do gymu, někam, tak máš tam prostě Ačko, Bčko, Cčko, možná Dčko, Ečko, jo, a tak chápeš, máš jich prostě třeba většinou 3 základní skupiny, jo, začátečníci pokročili, mírně pokročili a ti, kteří jsou fakt jako závodníci a pokročili. Ale tam to máš jinak, tam prostě si vybereš soupeře, trenéra, ke kterému chceš chodit. Dost často se mi stává, že třeba mám skupinu nějakou vedu a někteří lidi, i když třeba jsem dost zkušený a jsem tady svým způsobem jako nejlepší, tak nechcou chodit ke mně. Oni chcou chodit k někomu jinému. Jo? Třeba, nevím, VHčko, jo? Ten nechce chodit ke mně, on chce chodit k Patrikovi. Jo? Proč k němu chce chodit? Protože Patrik má odlišné tréninky. Jo, on má takový tréninky, že mu dává těžce prostě zahulit, jo? Na tom tréninku, že prostě on zdechne na tom tréninku. A někteří lidi nemají rádi, že jim budeš spát dobrou techniku a že budeš to hrotit úplně jinak než on. Oni chcou prostě zdechnout na tom tréninku. Jo, tak pro něm. Někteří to je individuální, ano, jako ano. Přesně tak. Podle gusta, a proti gustu. Proto je to dobrý, protože je to individuální sport. Mm. A proto to musíš celkově přistupovat individuálně. Jo. Někdo má rád to, druhý to a třetí to. A tím pádem vlastně ty si vybíráš svého trenéra, ke komu chceš žít. Takže už se ti moc nestává, že nejsi spokojený, protože vlastně toho trenéra znáš a chceš k němu chodit. Cool. To se mi třeba líbilo, jako to byla taková dobrá myšlenka, že to bych chtěl vlastně i já uskutečnit časem. Jako a tady bych chtěl navázat. Ty vlastníš, jako, nevím, nazveme to teďka boxárnu, která se jmenuje Hightech. Souhlas? Ano. Zajímá mě, jak vlastně tato myšlenka jako z profi boxera najednou úplně o 300 šede, protože už jako se musíš věnovat jiným studentům, času je míň na sebe. Co bylo jako kdyby ten impuls k tomu to udělat? Jako vytvořit, založit a, ten klub? Ano, ano, a věnovat se studentům a dávat do nich tu energii, přičemž ještě vím, že ty ještě jako si jdeš sám na trénink, jo, a tak. No ty jo, no to bylo strašně složitý, víš co, to je takový příběh, že vlastně jsem začínal když jsem boxoval s amatérským, jako v amatérském ringu, tak jo, bylo období, narodí se ti kluk, že rodina, to jedno s druhým, potřebuješ prachy, potřebuješ vydělávat, zároveň chceš boxovat, chceš být nejlepší a chceš se dostat na nějakou úroveň a vlastně školy jsem nechal, jo, takže neměl jsem čeho jiného se chytit v podstatě, takže nejprve tady takovéhle věci, že do práce a tak,
No a pak vlastně mě oslovil jeden můj kámoš, že chce, abych, že mi dává nabídku, že bych mohl trénovat ve fitku. Jo, dělat prostě trenéra a dělat si nějakou kačku. Z začátku mi to přišlo dost nesmyslný, že jsem si řekl, že tam chci dělat, tyjo, jsem mladý, vole, neskušený, nikdo mě nezná pomalu a to. Tak jsem začal nakonec, ale já už jsem jako měl jméno v boxu aspoň, že tak jsem mohl nějak začít, začal jsem trénovat v obyčejném fitku, jo, a potom časem jsem začal mít víc a víc, jako zkráceně, prostě víc a víc klientů, přestalo mi stačit to fitko, tak jsem potom dostal nabídku někde jako v boxerském klubu už, tam jsem mi taky zase nabral klientelu a už jsem to hodně dělal přes ty soukromé tréninky spíš, jako prostě prachy a tak. Pak jsem odešel z tamtoho fitka, protože jsem se nepohodl, šel jsem do jiného fitka, tam taky zase jsem nabral nějaký lidi a dostal jsem se do podvědomí těch lidí a už věděli, že můžou chodit ke mně jedno s druhým. A nakonec přišel za mnou vlastně můj klient jeden, jo, který vlastnil restauraci a řekl mi, hele Pavle, pojď vytvořit boxerský klub. Prostě super. Je to tvůj sen, on to věděl, jo, já jsem to vždycky měl v hlavě, že chci dělat trenéra. A tak to vzniklo, no, že on mi říká, tak pojď udělat tohle. A já říkám, ty, a kde na to vezmu prachy, že? No a tak tím, že máš klienty svoje, že prostě k tobě chodil a toto a znají tvoje starosti, ty jejich a jedno s druhým a zkamarádíte se, tak já jsem měl bohatý klienty některý a tak jsem prostě požádal pár lidí o to, aby mi přispěli. Oni mi přispěli a já jsem vytvořil s ním napůl vlastně ten boxerský klub. Tak to je super. No takhle to vzniklo a pilnou prací a tím, že jsem to vlastně dělal fakt odlišně, tak najednou se to všechno zvedlo. Já to musím uznat, že jak jsme to navštívili u vás, tak i jako zbytek party, co s tebou učí, jako, tak jsou super lidi, jako, že fakt se usmívají, jsou pozitivní. Jo, tak oni jsou jako naučení, no, podle mě. No, že vlastně, jo, jasně, tak to je jasný. To je. Ale jakože jde vidět, že pracujete neustále na tom, takže doporučuji sledovat Hightech Boxing. Hightech Gym, omlouvám se. Určitě jsme schopni to dát do popisku. Technická podpora, až dneska dnes. A jak dlouho to provozuješ? Jakože čistě můj gym nebo trénink, no, tak jako lidi. Říká, jako. Jo, jakože takhle gym. Gym mi funguje už asi čtvrtým nebo pátým rokem, teď nevím úplně přesně. Takže ale jakože předtím jako se stala, no, předtím se stala věc, že jsme se rozešli s tím původním společníkem. Vlastně jsme se nepohodli a já jsem si musel všechno založit, jakoby, nebo ne založit, ten klub jsem nezaložil znovu, ale musel jsem najít novou tělocvičnu a odstěhoval jsem se a bylo tam hodně problémů. Že jsem musel začít úplně od nuly. Klasika. Zase jsme nic neměli. Jo. Prostě na dno a pak jsme se zase zvedli. Ale tím, že vlastně, to je špatný, že tím, jak boxuju, že furt mám tu kariéru aktivní, tak je strašně těžký se věnovat zároveň tomu, jako tomu gymu. Jo. A je to dost extrémně limitující. Jo. Že já vidím teď, jak mám volno, jo, tak ten gym se zvedá, prostě on prosperuje a čím dál tím víc. Jo, jednou si budeš muset vybrat. No, takhle to prostě chodí. A jako já ani si nemusím vybírat, víš, jakože tam jde o to, že já vím, že to chci dělat. Že do budoucna to je... Jo, tak ta kariéra prostě dojde jednou a... Přesně, to je super, že jak to chci dělat. To je to super, jako, víš, že máš i jako zároveň, když to vezmeš jako v uvozovkách, taky zadní vrátka. Jo, že jako furt budeš v tom dění. Jo, o tom jsem vždycky mluvil tady takhle. A to víš sám přece, jo, jsi dobrý tanečník, neznamená, že budeš dobrý trenér. Přesně tak. A pokud ale máš naopak ten dar a dokážeš to předávat lidem, tak to je vlastně to nejvíc, co můžeš mít. Jo, protože když jsi byl fakt úspěšný sportovec a umíš to předat, to je úplně jako nebezpečný spojení, jo, že to fakt může fungovat na vysoké úrovni, jo, pokud se ti to podaří a budeš mít ten elán pořád k tomu. Jasně, můžeš vychovat třeba i mistra světa. Jo, třeba, dejme tomu, a mě to fakt extrémně jako baví, musím říct, že já se tomu věnuju i doma, že prostě dělám ty videa a různé věci, nějak si jako v hlavě plánuju, co bude dál, krok za krokem. A musím říct, že zatím všechno, co jsem jakoby chtěl v tady tomhle, tak se podařilo. Super. Ale jsem takový, že jdu postupně, no, snažím se postupně, když bych chtěl, jako, pokud máš určitě tu kariéru, chtěl bych toho víc hned. Přitom budovat. Ale třeba ty jsi, mi minule, vlastně, když jsme byli u vás, tak jsi mi říkal, jako, že jsi vrátil z té Ameriky a že jsi byl strašně nadšený z toho, jako, byl. Jak to tam funguje, že to chceš přenést sem, jako, že jako bylo to fakt strašně cením, jako, že fakt takových lidí, kteří prostě fakt
na to koukají tady tím způsobem, že je to strašně fajn. A to je právě... víc lidí, kteří prostě to budou dělat přece jenom, oni to tam dělají fakt jinak a funguje to mnohem víc. Tady, to je vlastně tady začátku. To nefunguje jako ve více směrech a je to všechno takový utápnutý, takový nějaký neslaný, nemastný a oni to mají fakt peprný prostě. Je to fakt pravda. Pamatuju, chlapi, že já jak jsem vlastně zakládal ten gym, ještě ten v té staré tělocvičně, tak my jsme nějak začínali a začal ke mně chodit Patrik, jo, a jedno s druhým a my jsme to fakt začali dělat úplně jinak než ostatní. A teď najednou boom, jo, prostě v Olomouci je nový gym. A najednou se to ostatním, co to dělají už x let takhle, se to nemohlo líbit, to byl jasný problém. Přesně tak. Jasný a problém. Teď ještě nejhorší, že to začne dělat mladý kluk, neskušený, jo. Ano, co se týče už je problém. Lidí, a jedno s druhým, že? Takže vlastně můj klub, do kterého jsem chodil, Dukla Olomouc, tak můj trenér, vlastně starý, ten byl totálně vytočený z toho. A začali mi dělat jako podrážet nohy, že? No jasně. Tak si pamatuju, že to bylo takový jako trošku těžký období, ještě on měl skrz to si myslím problémy si měl, že vlastně k nám vůbec chodí a ty další závodníci z Dukly chodili k nám se zdokonalovat, protože jsem to dělal úplně jinak než ostatní a víc jsem nad tím přemýšlel. A najednou, jo, byly nějaký hádky a toto a pak najednou přišlo období, kdy ti Dukláci a ti trenéři začali chodit k nám. Jo, že až tak to začalo být jako že dobrý. Prostě ne, jako hele. Víš, to se mi pak strašně líbilo, já jsem strašně dobrý pocit za dosti učení. Ne, to je jako, super, já to chápu a já jsem za to rád, že jsi to otevřel, protože Dukla jednoho času, co si budem, byla fakt top. Jo, no, samozřejmě. Týče boxu, fakt, nebyla, a byla jiná tak, doba. Tady, byla, tak, jiná byla doba. Jiná doba a nic jiného tady nebylo. Jasně, jo, ale taky si ber, že Strejda, který ty vole už roky není aktivní, říká, že ty vole 30 let boxoval, víš, jak toto v době komunismu a učí ten box stejně, to jako to, ale stejně, ale... pořád stejně a najednou přijde někdo svěží, s novou energií, s novým elánem, že to jde i jinak, víš, a toto. Yeah. Ber si, že jak jsme byli u nich na prostorech, v tom high-techu, tak zrovna kousek lekce jsme viděli, co ten tvůj trenér Kim zrovna učil a vysvětloval pohyb jak tanečník. Že poslouchejte rytmus těla, jo, ze přední na zadní, a teď co o to. Víš, jakože upřímně, když jsem to viděl, tak celý mi to dávalo brutální smysl. Víš, tohle jsem v životě na Dukle neviděl. Ne, to ne. To prostě bylo furt. Proto jsem se ptal třeba Patrika, přední jestli, krok, jestli víš, jak si dá jako hudbu jako dokázat do detailu člověkovi vysvětlit jako aj univerzálně natolik, že ten člověk i vlastně, když si řeknu blbě, jednoduchý člověk tě pochopí. Tak proto to je dar, jako narovno. Ale víš co, to je přesně to, nebo, co říkám. Ne, že dar, jako můžeš, ty i sám, když budeš jednoduchý, tak dokážeš... Vlatej úplně, ne, sorry, kam, jak jsem se zmáčkal. Dokážeš prostě se naučit ty věci. Jo, jasný, já ti říkám, já mám dost problém jako se učit novým věcem, víš, i za ty roky prostě furt to, jsem jako... Díl mi trvá, než jako sepne mozek a to není ostuda, stejně, prostě to tak je, stejně, víš, jako... že to potřebuji vidět 20krát a na 21 to zatancuju třeba. Best. Ale jak jsem viděl toho Kima, jak to vysvětloval, tak já jsem neměl ani pocit, že tam učí box, já jsem měl pocit, že učí tancovat. Mm-hmm. Protože najednou mi to dávalo úplně takhle mi to seplo jak, a dávalo mi to smysl. Hej. A však ono, ten box jako tam Já v tom vidím jako podobnost. Ano, já v tom vidím brutální podobnost. Je, a já si myslím, že určitě, jakoby... Já třeba, já nevím, jak to máte třeba v tom v tancování, ale myslím si, že to je podobný, že někdy je o hodně důležitější pochopit, proč ten pohyb děláš, určitý, ano. Než jak kdyby ho vysvětlit, jako ty ho musíš vysvětlit, aby ho někdo pochopil. To je jakoby úplně podle mě nejdůležitější. Jo? To, že mu to ukážeš a nějak mu laicky řekneš, že to má dělat, tomu absolutně nepomůže tomu člověkovi. Kolikrát je fakt nutnost si s ním doma, já třeba když mám první trénink s někým, tak já s ním třeba půl hodiny prokecám. Jo? Ano. A já mu řeknu, sorry, hele, já se ho zeptám, chceš se to naučit nebo ne? On řekne, já se to chci naučit, já nechci fitbox, já se chci vlastně naučit box. Já řeknu, jo, OK, ale bude to nuda. V začátku tě to nebude bavit. On říká, jo, OK, já s tím nemám problém. No, jasně. Jo, přijde zaplatit ti soukromku, pohoda. A je 10 tréninků, já mám takový pravidlo 10 tréninků. Fakt. Hmm. Takže až 10 soukromých lekcí,
tak z tebe nebude boxer, no, ale konečně, pochopíš to. Začneš chápat. Pochopíš to a pak už, a pak už samozřejmě to už znáš. A pak už samozřejmě to znáš podle pohybové dovednosti, znalosti, ano, anebo celkově toho nadání. Ano. Bude ten člověk buď lepší nebo horší, jo, ale naučí se něco. Ano. A většina, pokud nejsi vyloženě dement, tak to pochopíš. Ano. A řekni nám teda, jakou máš vizi do budoucna. Když chtěl aplikovat jako třeba z těch států určitý věci, tak jako máš pro svůj gym teda? Jo, tak určitě teďkom zháníme nějaký nový prostory a chceme to všechno zvednout. Mm-hmm. Jako vyloženě do detailu to nechci jako na veřejnost dostávat, jsme se o tom už kluci bavili, jo, tak jo, víte jo. Moje plány, ale každopádně to chci tady zvednout a chci, abychom byli fakt vyloženě prostě v tom, co děláme, monopol, aby jsme byli opravdu tak dobří. A já věřím, že toho dosáhneme, jenom takže měl musím bych pořád třeba vizi otevřít to třeba i v Ostravě, v Brně, nebo... Wow, až tak, jo, městech. Jako dívej se, je to takovej ten můj skrytej sen, že bych chtěl i expandovat. Nemusí ho být. Ale není to úplně jako, že bych o tom chtěl nahlas mluvit, protože nevím, jestli na rovinu u tohohle si nejsem úplně jistý, že bych toho dokázal. Možná časem to přijde, že si jako budu jistý a budu moc to říkat nahlas a nějak takhle, je to můj skrytej sen, neříkám, že ne. Dobře, ale teď ale se... určitě monopol, co se týče tady v Olomouci, chci být úplně, nebo v republice, víš, být úplně nejlepší, to je nejdůležitější. Nějak jako seš. Dobře, co se týče dovedností a zkušeností, tak možná jo, ale já chci opravdu i vizuálně, aby to tak vypadalo. To jsme se bavili, tady nebudeme úplně říkat protlačit, nebudeme říkat úplně detaily, ale jo, souhlasím s celou tvou myšlenkou, co jsme se bavili. Musí tam být i ta show, prostě fakt, že ty lidi zaujmou. Dneska je těžký strašně lidi zaujmout. Jo, je, protože toho prostě všude hrozně moc a všichni všechno viděli podle všech. Ale všechno musí vypadat hezky. A čím mladší generace nebo čím mladší člověk, tak tím horší ho zaujmout. Jako, ano, určitě, určitě. Je to těžký hrozně. Ty myšlenky už to je tak rozbitý. Je masakr, no. Masakr. Ale to se tě si musím zeptat. Jak jsem zmiňoval, že jsem byl na Patrikovém zápase o tom titulu, tak jsem zmiňoval, že neboxoval sám. Je to takový trošku jako vtípek na tebe, protože jsi byl v jeho rohu a řval si jako celou dobu po něm, co má dělat a tak, ale zároveň to mi to přijde jako vtipný, víš, nebo on tam fakt jako se rve jako s protivníkem a ty stojíš pod ním a reálně to vypadá. Tak co děláš? Tak pojď! Pojď! A úplně normálně si z tebe lilo úplně. Jo, úplně tak, kdyby si ten zápas odboxoval normálně ty kokos. Ale já si myslím, že toto máš u každého, že jo, svého svěřence. To je jako trpěvné, jak se to jmenuje, ocelová pěst nebo něco takového? Jo, to jo, jo, tam, jo, tam, jo, tam, jo, to je úplně ono, to je úplně ono. Lítal kolem toho ringu. Jo, to je úplně ono. NPCčko. To je úplně ono. NPCčko. Jo, to je. To je fakt, teď to úplně vidíme, to jsem normálně ovládal. Jak vnímáš, Paťo, ty trenéra v rohu, když ho, jako vnímáš všechno, co tam dělá? No, snažím se. OK. Jako, máš na to čas, jo? Dej si pauzu. Ne, jako chvilku mi trvá, než jako, že v ten daný moment pochopím, co mi říká, než skočím na jeho vlnu, pak mi to nějak docvakne, a pak už je třeba konec kola, tak to mám na další kolo, ale pak už mi zase říká něco jiného. Ale jako častokrát mi to pomůže, nebo většinou, jo. OK. A asi při každém zápase jsem tam chtěl mít Pavla, takže nebyl zápas, když jsem ho tam neměl. Jako, no, a jako byl. Vnímáš to všechno úplně jasně, jo, srozumitelně? Jako jeho hlas slyším vždycky, jenom mi vždycky trvá chvíličku, než to pochopím. Mm-hmm. Než prostě to... No, než to pochopím prostě. To musí být hrozná nálož. Představ si, že se s někým běž, ty vole, víš co, ne. A někdo na tebe říká, co někdo na tebe říká, no právě, máš, víš, děláš, aby ne? To nebylo takový to, že slyšíš jenom... No a nejhorší bylo prostě, když mi říkal nějaký kombinace a v tu chvilku to prostě nešlo, že prostě ten šindlář prostě furt utíkal. Takže on prostě mi řekl přední dolů nebo něco a já se tam nešlo, protože já jsem něco udělal a on vždycky povolil. Takže jsem neměl ani ten prostor. A když jsem zahnal do rohu, tak jsem se vždycky nějak nechal uníst a on zase hned klid. Takže vlastně zase jsem musel povolit. A tak ten soupeř to taky slyší, že jo? Jako, no. co ti tam říká tvůj trenér, takže on no, já se jsem, může já v podstatě jsem, taky nějak toho chytit. Přesně, no, já jsem poslouchal jak Pavla, na zdravíčko,
poslouchal jsem jak Pavla, tak jsem i poslouchal toho Lengála a toho druhého trenera, jakože na co si mám dávat pozor, plus ještě Kim, ten taky vždycky říkal, jakože na co si mu dávat bacha, vždycky je, dávaj si bacha na ten overhand, tak jsem hned jako zpozornil, dával jsem si na to bacha, plus ještě zase Pavel něco říkal, a takže jsem měl jako velkou hlavu z toho. A to je zajímavé, ale jako, stíhat to všechno. No, jako ne, fakt musím se zeptat, nemáš někdy jako pocit, nebo jako potřebu se zastavit a říct, tak si to pojďte boxovat sami. Ne, to vůbec. Ne. Jako kdyby to řval nějaký z publika, tak asi jo. Jo? No, ale s tím, jasný. Že oni vědí, jaký no, to jasný, je, tak jasný. To ani jako respekt si to si to nemůže si dovolit. Že to stíháš všechno že? Takhle. Že jako, je to ještě, masakr, jako ještě v tom zápalu zamyslíš, boje, tak. Prostě stíháš i jeho kouče, i svýho, i soupeře. A ještě se soustředí a, všechny, a ještě vlastně je to svoje, no. Hlavně až je ten to trénink svoje, k tomu, víš. No, není to lehký, no. Jakože za týden boxu se to asi nenaučíš. A nemůžu se nezeptat, kluci, ještě na ten clash teda. Jo, na to se... Hele, mám poslední otázku. Musíme to probrat, jako jednu fakt. Otázku mám, na kterou bych rád jako slyšel odpověděnou. První věc, co tě napadne. Když se řekne Clash of the Stars. Pojď, Paťo. Nepřemýšlej. Je řekni, to čistá sranda. Okay. Čistá fantázia. OK. Kudlanka je. To ne, to byl nějaký... Ale jako baví mě to, protože to jsou takový trošku... Idioti. Ale je to ta show právě, že no, to fakt oni dělají proto, show. Proto mě to myslíš, že ty lidi jsou fakt takový, anebo to z nich jako dělá ten kleš, co jsme se bavili hodiny a hodiny předtím? Jako já si myslím, že i jsou takový. Jo, já si myslím, mě, že za jsou mě takový. Teda, jako byl jsem jako, že... Oni schválně vyhledávají takovýhle bizárky. Exoty. Ano. Když to tak řeknu... Tak to se na to podíváš. To a prostě ještě jako, že oni... To nejsou. Dávají nějak... Umírám z toho. Popichnout je jako, že... Ne, to nejsou normální lidi. Ještě typek tomu věří bezmezně. Tam přijedou tyho vylítí na nějakou tiskovku, ten tam dává kotrmelce přes stůl. Pětkrát, desetkrát se tam chytnou prostě během hodiny. Jako mě kamarád ještě a lidi to baví, skoro jo. Donutil, ať se jdu podívat, tak jsme tam jeli do Prahy. Nice. Takže půlku gala večera jsem si to užíval. A po půlce mě to přestalo bavit, že říkám, ty píš, kam jsem to vlezl. Už mě to fakt jako přestalo bavit. Jsi to uvědomil, jsi to, no, že? No, jako, říkám, ty bože, vlastně, ještě po nějakým zápasem tam jako nedostal úder a hned se skončil, říkám, ty píč, no, jako, strašný. A teď takže... si vem, že fakt lidi jako vy, kteří to fakt berou vážně, prostě dávají do toho všechno. A máme tak velkou... A prostě oproti tady tomuhle, no. Piču. Piču. Takže palinko. A šli byste třeba do toho jako? Já ne. Ne, fajn. Já si za hodně peněz? Jakože co je hodně? Třeba, no, tak jak říkal tenkrát Vemola, že za 8 kotlárů 8 milionů. Takže tak já, nějak tak to třeba vidíš za, ty? Třeba 300, 400 by do toho šel. Jako milionu? Ne, 1000. A, ah, ok, už jsem ať mám na kafe. Jo, jo. A to, takhle bych asi šel, jakože sranda. Jo, to baví se. Jo, zkus... že bys to tak jako i k tomu přistupoval jako for fun. Jako zkusil bych si i MMA, i kopání. Jo, jo, to bych se asi i podíval. To. Jo, protože s těma blbcema tam jako, si myslím, že od nich by mě to možná i nebolelo. Že ne. Já bych si asi zlomil o každého nohu, ale o nich, on je asi možná ani ne. A celkově mě tady bavilo. Takže jako zkusil to bych si to, ale jako fakt jako ze srandy. Jo, jasně. By to byla ostuda, ale... Ale poslední... že třeba i dobří fajtři jakože to sledujou prostě. A to, já si myslím, já že to je právě jako... Neříkám, že, jako, že by to cenili, ale prostě... Na uvolnění to sledujou, víš, jak říkal Pavlik bez kamery, omlouváme se, Pavlik vám řekne názor, ale jak říkal Pavlik, on to kouká na to jako na bizárek, prostě no, s popcornem a jo, jo, to, ty jo, to asi dobrý, všetci, dobrý, jo, jasný, dobrý, dobrý. Jo, i když jo, někdy je to teda extrém, jako že to už si říkám, hele, to už je přes čáru, ale opatrně, já nevím, že tam třeba... Však to je jeho rodzina. Tam třeba můj bojou sifu. Dva slety, protože to je jedno. Sifu, to no, si chcou let. Mr. Chan. Chan. Sorry, brácho, ale ty vole, já jsem to viděl. Já jsem myslel, že zdechnu, ještě jak dal. Mr. Chan. Po tom zápase, ne? Jo. Sleslali jste na mě ženský, nebo jsi takový, no, říkám... To je úplně... No a třeba jako do jiné organizace jako zkusit si jako, ne vůbec teď kleš už vůbec, a jako jinou třeba organizaci. Jako box klidně, ale já říkám na nohy vůbec, a když kopl do tebe, já si zlomím nohu. No já nemyslím jako, že s kopama, třeba vyloženě jenom boxing. Jako. Jo, tak to klidně. Třeba, ale... že bys si zkusil třeba Polskou, víš, nebo takhle jako. Tak v Polské jsem už byl. Byl tak třeba Německo.
V Německu jsem taky byl. No, tak už to máš za sebou, dobrý. A už to mám za sebou. Tak, a já mám poslední otázku. Poslední otázku, která mě opravdu zajímá. A fakt jako nepřemýšlej nad tím, prostě to střel, jak to cítíš. Když se řekne box, sport nebo umění? Teď. No a už je to pozdě, už přemýšlíte. Umění. Umění, OK. Sport. OK. Tak jo, a tady tímhle s tím rozhodnutím našich porodců. Tam bys tom hledal, bys to umění? Já? Určitě. Mm. Já to beru jako... Ne, jako nějaká, mohl bys ho tam hledat, jako, ale... Pohled, já, vím, ale... Jako, já vím, jako, ale... Ne, pozor, ty musíš reálně tělo připravit jako tancování na fyzickou zátěž. Oni to mají extrémnější. Pak každý sport mohl brát jako umění v tím ale pádem, ale... Ale to tak berou, to je spíš oboje. Bys mohl říct o fotbale, že je to umění, jako, nebo o hokeji. Přesně tak, jakože já třeba říkám... Já říkám třeba aj lidem, že vlastně box a jakože to vyjadřování tím pohybem je opravdu umění. Že to je jakoby, že některé věci jsou až kreatické, jakože to jsou kreace, že to jsou fakt jako takové pohyby, které jenom tak neuděláš a musíš se je dlouhý léta učit, aby se měl perfektní a i za dlouhý léta perfektní nebudou. Jakože... Někteří je mají v sobě, co? Ano, někteří je mají v sobě, no. Dej jim to prostě líp, dejme tomu, jo, řekněme. Jo, chápu. Rozumíme si, ne? Jasný. Takže děkujeme za, že jste přijali naše pozvání, kluci. Tak počkáme, až jsou tím. Děkujeme za rozhovor, květinky. Tak. Říkajme na zajtra, paní. 5 korun. Tak jo. Vyjebaný. Hele, jsme u konce, nechte to ukončit a pak se můžeme bavit ano, dál. Ano. Takže. Děkuju, že jste přijali pozvání, určitě tady nejste naposled. Bylo určitě to vyživný, no. Pozvem znovu, hlavně Pavla, tomu dáme okýnko. Mluvíme s Pavlem. Ne, promiň, kámo, musel jsem si říct. My si donesem ty šachy tady příště. Jo, budem hrát, budem tahat figurkami. Takže já vám taky moc děkuju. Jinak já tady ještě pobudu chvilu a... jo, už nás nikdy neuvidíte, nehledejte nás. Ale moc děkujeme, bylo to příjemné povídání. Děkujeme. Taky moc rád děkuji za pozvání a. Já jsem si to užil. Super, jsme rádi, že si to Paťa užil. Takže určitě vám do komentářů zkusíme dát odkazy na všechno, co jsme se nějak jako bavili rozumně, což je high-tech, odkazy určitě na Instagram kluků a podobně. Začněte nám psat nějaké komentáře, ještě furt nemám svého oblíbeného trola, což mě jako samozřejmě sere. Jo, čekáš na svýho trola. Jo, já ho úplně já chci. Já to vím, no, jestli, no. Chci se s někým hádat. A chceš? Takže mám si založit účet nějaký. Ano, fake. Ano. OK, to máš troll tam, troll tam. Já tě zničím. Znič mi. No, chceš, Tomáš, to máš, to mi. No tak to, pojď. Ale zrovna končíme, Paťo, už. Pohodě. Takže pak si dáme povídání. Mluvíme s Patrikem. Takže já díky, dávej odběr a sleduj. Ano, to zpívám já, bráško.